Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u dnešního stolu pro tři, ke kterému přijal moje pozvání historik a spoluautor podcastu Přepište dějiny, Michal Stehlík. Michale, vítejte u stolu pro tři. Dobrý den a díky za pozvání. Pojďme se vydat na cestu, Michale. Já jsem se hrozně těšil, až dostanu ke stolu pro tři dva lidi. Někoho, kdo učí historii a někoho, kdo učí matematiku. Protože jsou to ty úplně nejméně oblíbené předměty ve škole, troufám si tvrdit. Ale kdybyste měl za sebe říct, proč bychom se měli zajímat o historii, jaká by byla vaše odpověď? Strašně často teď poslední dobou používám jeden takový literárně metaforický výrok z jednoho románu Vladislava Vančury, kde on tak píše, myslím, že v obrázcích nebo v obrazích z českých dějin, tak tam má takovou jako větu, jenom takovou půlvětu, že i věci nejstarší leží v síti přítomného času. Mm-hmm. A pro mě je to vlastně metafora i toho, co dělám a proč se snažím třeba popularizovat dějiny, protože nic z toho, co žijeme dnes, není teď a tady bez souvislostí, bez toho, že to si za sebou táhne nějakou historii, ať už konkrétní nebo společenskou. Proč učit dějiny, proč se zabývat dějinami, vlastně není lepší odpověď, než abychom vůbec rozuměli, co jsme, kde jsme se ocitli a kam případně můžeme jít. Zní to možná příliš metafyzicky, ale je to velmi konkrétní. Já vždycky rád se používám trošku jako krutou zkušenost z covidu, kterou jsme měli ty 2-3 roky, kdy se v jeden moment docela pro historika hezky ukázalo, že pokud máte konkrétní medicínský, jakoby exaktní problém, tak se nedá řešit pouze exaktně medicínsky, protože se s něj rázem stává problém společenský. A jde o organizaci státu, jde o pravomoci, odpovědnost. A najednou jste v takových jako měkkých pojmech, takže jste v historii. Nejste jenom v tom, že něco dokážete spočítat, změřit a říct, takhle to bude a všichni se tak budeme chovat, protože jsme racionální. Ne. Člověk jako tvor neracionální ty dějiny vlastně potřebuje, ať už kvůli mýtům nebo kvůli nějaké zkušenosti ze svou vlastní minulostí, která se odráží přítomnosti. Oblouvám se, moc dlouhá odpověď, ale snažil jsem se jako drobně zamyslet. To, co tam na mě vyskakovalo z vašeho podcastu, byla myšlenka, že kdybychom rozuměli historii, tak že bychom mnohem víc rozuměli tomu, co se děje dnes, že by nám to mnohem víc dávalo smysl. Jste dával jako příklad covid, ale teďka z současného dění, měl byste nějaký příklad? Tak to dění, které žijeme, je určitě již o několik dní více než rok trvající válka, vlastně agrese Ruska na Ukrajinu. A můžeme sledovat, že i tato agrese, ať už ve veřejném prostoru Ruska samotného, Ukrajiny ostatně, ale i celého světa, Evropy, nás, České republiky, já tomu říkám až jako ohňostroj historických přirovnání. Mm-hmm. Kolik z té historie se v tom jako v téhle té konkrétní válečné události objevuje. Ať už je to na jedné straně to, co používá Vladimír Putin, když má svůj první projev nad ránem 24. února 2022, kde je spousta tezí z historie. Je to otázka jako suverenity Ukrajiny, historičnosti, jako státnosti, otázka národnostních menšin, jako kdybychom u nás slyšeli o zvuky Sudet, což se hned objeví v rámci příkladů. No a podobně je to ohňostroj historických srovnání třeba v tom, jak my se učíme chápat tu situaci. My samozřejmě máme nějakou historickou zkušenost třeba z okupace 68, ale to je úplně jiná než to, co se děje na té Ukrajině. Tam je třeba hrozně jako nepěkně vidět, jak my vůbec neznáme ty dějiny východu. Jak vůbec si nejsme schopni uvědomit, že oni v konečném důsledku nemají pevné historické hranice, že je to mnohem tekutější ten východ mezi Polskem, Litvou, Běloruskem, Ukrajinou. Ale my stojíme před Národním muzeem u těch kulek z 68. a říkáme, my taky víme, co byla okupace. Ano, ve chvíli agrese z východu, ale jak já říkám jako takovým trapně vtipným přirovnáním, je to podobné, ale jenom do té míry, do jaké si dovedem představit, že Alexander Dubček v maskáčích nasedá do tanku a říká armádě, že se budeme bránit. To je hodně nepodobné a tam jsme v jiné historické situaci. Takže pokud mám zmínit nějakou aktuální historickou situaci, která už se stává historií a zároveň si táhne tu velkou historii jako za sebou, tak je to určitě aktuální Rusko a jeho chování. A už jenom to dívat se posledních 20 let na to, jak Vladimír Putin navazuje na jedné straně imperiální tradici Ruska 19. století a na druhé straně na stejně tak imperiální tradici Sovětského svazu, kdy je mu v konečném důsledku jedno, jestli to byl bolševik nebo ne, ale hlavně to bylo velké Rusko. Rád zase připomínám
jeden z bonmotů jednoho z Putinových ideologů směrem k učitelům dějepisu, což byl takový hezký projev tak 3 roky zpátky, před válkou dávno, kdy tento člověk říkal těm učitelům dějepisu a vůbec pedagogům, jak se dívat na ty dějiny a co bychom měli očekávat od toho Ruska dnes. A použil, když budu parafrázovat něco v tomhle stylu, měli bychom se vrátit do situace Sovětského svazu, kdy polovina světa hleděla na svět našimi brýlemi. Je jedno, že byly sovětské, ale byly naše. Mm-hmm. A to je zpátky jenom k pochopení toho imperiálního charakteru Moskvy, které se vlastně vrátila v těch posledních letech. Takže je to sice historie posledních několika set let, 200 let bychom mohli říct, ale je velmi aktuální. A proč tedy v té historii tak plaveme, když to tak řeknu? Je to, když jsme tady zmínili učitele dějepisu a to, že ten předmět není moc populární, vede to až na tu školu? Vede to určitě na školu. Ono to je možná složité i v té naší situaci. Ono to vede na školu a vede to do rodiny. Ono, pojem těch dějin, to není jenom to, co nás naučí. Ale dokud se bude škola, já nechci učitelům radit, protože to je nesmírně těžké povolání, jako aby z té školy vyšel někdo, kdo třeba přinejmenším se zamýšlí a chápe nějaký základní půdorys dějin, tak je to složité. A zase já jsem skoro okolností, tak 72 hodin zpátky měl přednášku asi pro 400 učitelů, nejenom dějepisu. Takový jako rychlý speech, 25 minut, inspirační, jak se dívat na dějiny, jak je případně učit. Já vždycky učím učitelům dějepisu, začínám takovým jako pro ně překvapivým obrázkem, fotografií, kde je rozbouřená řeka, nějaká horská, a jsou v ní ty kameny. Vy můžete vlastně přeběhnout po těch kamenech. A já jim říkám, dějepis jsou ty kameny, ale dějiny je ta řeka, včetně těch kamenů. A to je problém vlastně výuky dějepisu, že my jsme se soustředili na něco, co má být nějaký kánon, ve smyslu, tohle jsou základní věci, které potřebujeme vědět, ve smyslu Zlatá Bula Sicilská, Karel IV., Jan Hus, Bílá Hora, Národní obrození, trocha Palackého, více Masaryka, pak přijde válka, komunismus a takhle známe dějiny. Takhle vlastně lidé, co vyjdou ze základní školy, případně maturují, vlastně do značné míry jsou fixováni na ty kameny. Ale vlastně není tam žádný, ani ne ponor do té řeky, ale schopnost vidět, že ty dějiny jsou něco úplně jiného než králové data, smlouvy, bitvy. A jestli jsou něco dneska dějiny z velké části, to už použiju třeba filozofa Wilhelma Flussera, tak je to otázka relací a vztahů a kontextu. Pokud bych měl učit o sametové revoluci, tak musím tomu žákovi ukázat, jak fungovala normalizace, musím ukázat, čeho jsme byli součástí v rámci východního bloku, ale měl bych mu ukázat, co to znamenalo pro 90. léta a co kontinuitně přešlo do 90. let. Když učím o nástupu komunismu, tak se musím bavit o protektorátu. Musím se bavit o tom, že mezi lety 45 a 48 vzrostl počet členů komunistické strany z 37 tisíc na 1,5 milionu. A budu se ptát, jaký strach měli lidé z protektorátu, jak chtěli nový svět, kolik lidí podporovalo tu společenskou změnu. A nedávno bylo výročí února 48 a já to říkám taky zkráceně vždycky, to není tak, že by 10 loupežníků v Gottwaldově vile zorganizovalo převzetí moci a Stalin jim slíbil, že jim pomůže. Tady jsou miliony lidí, kteří to podporují. A vlastně, jestli pochopíme, a třeba pointa může být, že i když většina něco chce, nemusí to být dobré. A my milujeme na dějinách tu jako jednoznačnost, jako černá, bílá, do toho s nějakými principy demokracie. Takže zpátky k té otázce, ten dějepis je neoblíbený proto, že vás ničím nezaujme, pokud po vás chce, že jednička v žákovské knižce nebo dneska v elektronických bakalářích je, když jste správně napsali datum založení Univerzity Karlovy 7. dubna 1348 a jste výborný dějepisář, ale v životě nepochopíte, proč a jak se ta univerzita zakládala. Takže lpění na datech, lpění na konkrétních klíčových událostech je samozřejmě jednodušší a dává to nějaký rámec. Ale pokud toho žáka z toho kamene občas jako nesvrhnete do té vody, aby si čuchnul toho, že ty dějiny můžou být jak rozporuplné, tak to nejsou dějiny prostě chlapů sedících v palácích, ale dějiny dětí, dějiny žen, dějiny jako jak všedního dne, tak nějakého rozhodování, tak to bude nudit vždycky. To mi možná přijde, není to takový obecný
trend, nebo jak to nazvat, že máme dojem, že ty dějiny se vždycky odehrávají tím, že si 10 loupežníků někde sedne a ty lidi kolem tam vůbec nehrají žádnou roli. Je to totiž jednodušší. Vlastně i náš mozek, nebo to, jak chceme chápat svět, potřebuje ta jednoduchá schémata. Tak tady máte 10 loupežníků, tady máte Stalinovu rudou armádu za hranicemi, ale pozor, ona už je za hranicemi, ona tady nezůstala jako jediná z té střední Evropy. My jsme si to zvládli sami. Ale my máme potřebu těch loupežníků, ale je to úplně podobně, že máme potřebu těch analogií. Že když chceme pochopit agresi, tak řekneme, my jsme zažili okupaci. Když chceme pochopit, jak se Rusko chová na Donbase, tak řekneme, to je jak německá menšina v Sudetech. Ta potřeba analogií, některé jsou jako pochopitelnější, některé jsou úplně mimo. Pořád je to o tom, že my vlastně potřebujeme v tom životě nějakou jistotu, kterou nám prostě dá to základní schéma. Proto máme rádi z nějakého procenta společnosti konspirační teorie, protože přece není možné, aby ty dějiny byly náhoda. To někdo musel řídit, to někdo musel organizovat a všechno to věděl a měl to jako napsané, jak to bude. Jeden ze francouzských historiků má takový hezký příměr a spíš jako parafrázoval Napoleona, než by ho citoval. Říkal, již Napoleon říkal, že není nic vzácnějšího v dějinách, než je záměr. Protože spousta věcí se vám prostě rozpadne na místě, vy to chcete takhle a jsou tam úplně jiné faktory, pak manévrujete. Samozřejmě historik umí popsat tendence, které směrují k tomu. Třeba ten únor 48, tam je tolik tendencí, že to téměř jako jinak dopadnout nemohlo v rámci převzetí moci, ale otázka, jak by, že pak ty cesty dál mohly být jako různorodé. Takže dokážeme popsat tendence a třeba je přítomnit a říct pozor, máme podobné tendence dnes v něčem, obávejme se něčeho případně. Ale to základní je, proč máme rádi loupežníky, analogie, je ta černá a bílá. Jako vůbec to, abychom přijali, což ten mozek bere hrozně těžko, přijmout tezi, že dějiny jsou rozporuplné, že jeden člověk v jeden okamžik může být jako king ve smyslu založení státu, jako Edvard Beneš. V druhý moment ho budeme poplivávat, protože nezvládl Mnichov. V třetí moment je to Beneš a Moravec a další, kteří prostě organizují exil, včetně parašutistů, které vzýváme. A v další moment je to muž, který chce vylikvidovat Němce a není schopen zabránit Gottwaldovi. Kolik těch Benešů teda v dějinách je? No jenom jeden. Jenom jim může být rozporuplný. Mm-hmm. Ale to nemáme rádi. To může být zlej nebo dobrý Beneš, zlej nebo dobrý Gottwald, jenom dobrý Masaryk, to zase nesmíme, moje oblíbené téma, ale vlastně ta potřeba černobílosti je tady jako mimořádná. Ale je vlastně přirozená, člověk chce mít jasno v tom světě, jenže ten svět takhle jasný prostě není. Páni, tak teď mi míří hlavou další otázky, ale zmínil jste jedno zajímavé téma a to je náhoda. Jak velkou, protože mně přijde, že když se díváme na dějiny, tak nám to tím, jak známe tu cestu, kterým asi ty dějiny ubírají, jak nám to přijde, že to takhle prostě muselo být a že žádná náhoda tam roli nehrála. Tak jak je to doopravdy? Ano, historik, který si osobuje říci, jak to bylo doopravdy, je vždycky nebezpečný, nebo že zná pravdu o dějinách. Jako to je vždycky, když, jakmile jednou v budoucnu vydám knihu Pravda o něčem, tak jsem skončil jako historik, tak jako nikam nezvěte. No, já bych to řekl možná jako tak trošku z toho vyklouznu, že náhoda rozhodně není jako podstatou těch dějin, že by vše se dělo náhodně. Opravdu můžete mnohé tendence jakoby zavnímat nebo popsat. Ale náhoda je prostě jednou z vlastností dějin. Prostě to, že někdo náhodou potká někoho, řekne mu něco, z čehož se stane potom součást nějakého politického boje, to mohla být náhoda. Ale náhoda není podstatou toho. Ono to jenom využilo některé třeba souvislosti, některé situace. Takže počítejme s náhodou v dějinách, ale asi bych jako odvážně nenapsal celou knihu, která by se jmenovala Náhodné dějiny. Myslím, že ta podstata v té náhodě úplně není. Aha. A je pravda, že dějiny píší vítězové, jak se říká? Dějiny píší i poražení, ale vítězové píší ty dějiny, které se potom učí ty děti ve škole. Mm-hmm. To je jako velký rozdíl. Zase můžu parafrázovat jeden jako z výroku, nevím, jestli přímo řekl Petr Pithart, nebo se mu přičítá. On říkal, ta prezidentská standarta, kterou máme jako na Pražském hradě, ta má jednu jako gramatickou chybu v diakritice. Tam nepatří pravda vítězí, tam patří pravda vítězi. A on tím jako ukazuje, že to jsou ty vítězné dějiny, ale vlastně to tak je ve smyslu třeba učebnic dějepisu, prostě učebnice dějepisu první republiky samozřejmě bude postupně akcentovat třeba to masarykovské vidění dějin a postupně ty nové generace budou vnímat to husitství jako něco, s čím jsme přišli jako s originálem a bylo to krásné a 300 let baroka neexistuje, protože jsou to ti hnusní katolíci.
pak si přečtete učebnice dějepisu za protektorátu, postupně kdy zjistíte, že jsme přirozenou součástí jako německého prostoru. No ale nemusíme se bavit o tom, co nastane po roce 1948, kdy ti vítězové přepíší dějiny ve smyslu vnímání společnosti. Oni nepřepíšou jako dějiny jako takové, oni přepíšou obraz těch dějin. To znamená, obraz dějin píší a protlačují vítězové. Dějiny nezmění. Ty budeme nahlížet z různých úhlů a vysídlení Němci si píší své poražené dějiny, jako někde v Bavorsku nebo v Rakousku. Ale ten obraz dějin dávají vlastně vítězové. To je ostatně jako pro mě samotného otázka stále, jak píšeme ty dějiny my po tom roce 1990. Jako co se ty děti učí, co si přenesli z těch starých dějin a která schémata se opakují, která schémata jako jsou třeba nová, co se víc akcentuje, co se zamlčilo třeba z toho minulého, protože jsme jako v otevřené společnosti, která by neměla mít jako doktrínu, kromě parlamentní demokracie, lidských práv, toho základu, v kterém se pohybujeme. Ale počkám si na své kolegy tak za 20 let, až zanalyzují učebnice dějepisu za posledních 30 let. To nemám načteno tak, že bych teď jako vystřihl nějakou zajímavou analýzu. Jenom taková poznámka po Čeru, já nevím, jestli se to učí, protože mně přijde, že historie nebo dějepis vždycky dojde tak do té druhé světové války. Málo, občas se to stane, ale tady je strašně moc vidět, že ten základ už není ani tak osnova nebo učebnice, ale ten učitel. Tady se to dostalo přesně do té role, že já jsem mírný optimista právě proto, jaké nové generace učitelů přicházejí do škol, jakým způsobem se tomu chtějí věnovat. Samozřejmě své děti na základní škole ještě stále vidím, jak se memorují dobu bronzovou a v případě Karla IV. Karlštejn, Karlovu univerzitu, ale ne třeba jiné aspekty, to tam pořád ještě funguje a budu rád, když dojdou do 20. století, ale oni jsou tak indoktrinovány doma tatínkem, že zase bych se nebál, že nebudou vědět 20. století. Ale je fakt, že časově, dotačně to samozřejmě jako bývá problém a já to říkám radikální myšlenkou, která rozhodně si neosobuje nějaký jako didaktický koncept. Jednak si myslím, že to, co nás ovlivňuje, to, co žijeme dnes, to, co přenášíme do budoucna, jsou v konečném důsledku poslední 200 let. Prostě všechno to, co nastalo se zrovnoprávněním člověka, občanskými právy, ústavností, parlamentem, ideologiemi, nacionalismy, to jsou 200-250 let cirka od francouzské revoluce. A to předtím jsou nějaké kořeny a nějaký půdorys kulturní, možná zajímavý, ale já bych radši, než aby moje děti znali, co je podstata doby halštatské, věděl, o čem se hádají na frankfurtském sněmu 1848, byť to zní jako zaprášené 19. století, tak už jsou to ty národní ambice. Takže jedna teze, jestli učit dějepis, tak ho hluboce zakotvit v posledních 200 letech. A druhá teze, možná přístupově, aby to dávalo i těm dětem nebo školákům smysl, že něco z toho jakoby znají, v úvozovkách učit to odzadu. Brát ty fenomény, které jsou nám blíž a třeba vysvětlovat jejich kontext, který sahá mnohdy argumentačně klidně do středověku, ale z podstaty se pohybujeme stejně. Náš rámec je určen někde mezi Robespierrem a Václavem Havlem. To tady říkal i Václav Moravec, že by ty dějiny učil odzadu. Tak... Asi je to podobný trend v rámci diskuzí, že to chybí prostě. No. Vy už jste tady zmínili tu větu, jak to bylo doopravdy. A jestliže teda dějiny nebo jejich rámec píší vítězové, tak jak, nakolik přesný je náš obraz o historických událostech? Můžeme opravdu o něčem říct? Aspoň o něčem. Bylo to takhle? Můžeme o tom říct, tohle můžeme dokázat. Aha. Bylo to takhle, je přesně ten úhel pohledu, že já dokážu jako historik, co mi řeknou prameny, které skritizují, jako jedinou vědeckostí naší práce jako historiku je kritika. My jsme jinak spíš literatura a umění. A to je věčný boj jako historiku, kde je hranice umění a kde je hranice té vědy. To je moje oblíbené setkání s chirurgem Pavlem Pavkem, který se mě jako doptával, a co, jak to vy jako děláte, ten obor? Kam no, my máme ty prameny a nejlépe srovnat tři a více, bychom to zkritizovali a řekli, jak to mohlo být, co můžeme dokázat, co nemůžeme, kde bychom se měli zastavit, pak z toho napíšeme nějaký vázaný text, samozřejmě subjektivita autora a tak dál. A on se na mě tak díval, říkal, jasně, takže žádná věda, umění. No, takže jako v tomhle pohledu opravdu, a to jsou i velké teorie, jako metodologické,
kde je hranice vlastně vědeckosti té historie a končí to právě v nějakém umění nebo schopnosti kritiky toho pramene. To je zpátky k tomu, jak to bylo. Zase použiju příklad, jeden citát, jeden příklad. Francouzský historik Paul Vane napsal někdy v 70. letech, že my vlastně nahlížíme na dějiny z podstaty skrze zmrzačené prameny. Protože nemáme všechny. Neobsáhnete komplexitu, co se dělo. Máte jenom něco. Úřední prameny, osobní prameny, k tomu v podstatě nějaké hmotné památky. Ty z toho skládáte ten obraz. A on říká, my vlastně neříkáme, jaká byla Římská říše a jaké bylo francouzské hnutí odporu 1943-4. My říkáme, co o něm můžeme dokázat. A to je ta hranice. A ten příklad je spíše i z toho, co já jsem dělal jako historik. Já jsem několik let, 5-6 let, bádal konkrétní věc z 50. let na Vysočině, babické vraždy 1951 i v rámci své jako rodinné historie, pradědečka, prastrýce, dědečka. Tak jsem se dlouho vlastně zabýval nějakým konceptem, pak jsem zmapoval, co šlo a pak jsem nakonec strašně složitě hledal název. A přesně se mi tanulo, že jsem zjevně první po desítkách let, kdo šel do archivních materiálů a nejenom do vzpomínek. A samozřejmě v té hlavě se rodilo něco jako konečně vydám tu pravdu o babicích. Jo, pravda o babicích, to by byla jako krásná knížka. No a nakonec jsem to nazval Babické vraždy. Protože včetně toho, že je tam skryto, že oni se odehrají jak vraždy těch lidí, takzvaných odbojářů vůči komunistům, tak naopak, vůči tomu systému, vůči těm sedlákům. A kdykoliv jsem přednášel i na samotné Vysočině ten smutný příběh 11 popravených a 2 mrtvých v poli a 3 ve škole, tam opravdu to je brutální dějiny zasahující stovky lidí, tak oni přicházeli samozřejmě příbuzní a chtěli slyšet tu pravdu o babicích. A já jsem vždycky na začátku říkal, já vám tady neřeknu pravdu o babicích, já vám přesně popíšu, co můžu dokázat, že se dělo, a interpretace, tam ta hranice musí být. Z toho, co dokážu, bude hodně jasně vidět některé tendence, že spousta pitomostí, která se kolem toho nabalila, není pravda. Ale nečekejte o mě pravdu o té historické události. Já vám řeknu, co můžu dokázat a zůstanou mi tam otazníky. Ty zůstanou vždycky. Takže v tom, jak to bylo doopravdy, to je hezký jako mediální claim. Konečně si řekneme, jak to bylo, ale přijde někdo za 20 let a to, jak to bylo doopravdy, bude jinak, protože to nasvítí jinými aktuálními názory, vytáhne z toho jiné osudy, musí najít v těch dějinách, což je mimo jiné vždycky zásadní, něco, co je možné aktualizovat. Prostě když nenajdete něco, s čím se dokážete ztotožnit, že vás zaujme, tak to bude zaprášená historie nebo něco jako nudného. To znamená, každá doba má své aktualizace, skrze které se na ty dějiny dívá. My jsme si třeba v podcastu Přepište dějiny dělali legraci z Daniela Landy a jeho vnímání dějin, kdy on má ty opravdu jako patetické pohledy na Mnichov a patetické pohledy na Moravské pole a teď tam má ty husity, ještě z doby Orlíku, tam měl písničky z 90. let. Jako patetický pohled na dějiny. A on má jednu zajímavou tezi, to není to, že ho chválím, ale vlastně, když měl nějaký rozhovor, tuším, s Petrem Horkým, tak říkal, no já v těch dějinách, když píšu něco tohohle typu, musí to být těžitelný. Ale on tím vlastně říká, že musí tam být něco, kde je buď emoce, aktualizace a musí se vás to dotknout. Takže když vám řeknu nějaké velké události dneska, jak to bylo doopravdy, tak jsem si jist, že před 20 lety by to bylo vnímáno jinak a za 20 let, nebo použiju 30 let, to bude taky vnímáno jinak, protože ta doba bude jiná, ti lidé v tom budou vidět něco svého, což není jako problém. Nečekejme, že zavřem ty dějiny do foliantu a pak je vytáhnete za 20 let. Řeknete, to je ta konzerva, když si ji otevřete, pochutnáte si na konkrétní interpretaci a řeknete si, jo, to byly ty dějiny, jak je vrátím zase zpátky. A už budete mít jinou chuť. To je ta myšlenka, a teď nevím, jestli to přečtu správně, Maurice Halbwachs, yep. Který říká, že dějiny nejsou něco jako stálého, co bychom viděli furt stejně, ale každých 20 let se to mění. Halbwachs je velký teoretik paměti. On vlastně mluví, začíná jako sociolog, psycholog vlastně u konkrétní lidské paměti a pak je tak odvážný, že jde Halbwachsovsky do té společenské paměti a říká právě tezi, že prostě paměť se aktualizuje. Že i ta společenská paměť se aktualizuje, to znamená v každé dekádě, dvojdekádě si přináší vlastně jiné věci a musíme pracovat s tou tekutostí, to už bych použil sociologa Baumana, s tekutou dobou, což je trošku jako jiný charakter, ale ne s tou uzavřeností jako historické události do jakoby jediného rámce. Ty dějiny pořád, proto to bude trochu umění. Jenom si vezměte, že dějiny a jejich obraz, se použiju jako trošku vulgarizovaný příklad, mnohé generace z 50. 60. let měly z husitství obraz Otakara Vávry a jeho husitské trilogie.
ale rozhodně ne z knih První republiky, které analyzovaly husitské hnutí. Je to to umění, které tam vnese tu emoci. A podobně dnes my velmi často ty velké historické události vnímáme, dneska je to hodně o filmu samozřejmě, nebo o těch zrychlených médiích, prostě skrze umělecké výstupy. Stejně jako předtím hrály roli Jiráskovy knihy, víc než knihy historiků, tak teď budou hrát roli jako historické filmy rozhodně víc než kritická zpracování nějaké události. Je to emoce. Mm-hmm. Zase emoce. Máme všude. Já jsem se ještě na to, jak to bylo doopravdy, ptal z jednoho důvodu, že to má takovou trochu stinnou stránku. Sice si myslím, že věta, kdo ví, jak to bylo doopravdy, že se některým lidem dost často hodí do krámu. To je zase ta záležitost, kdy s těmi dějinami se dá pracovat z různých stran a můžete vlastně je zpochybňovat. Můžete vlastně tam najít tu relativizaci, protože oni mají vždycky takovou tu vlastnost, že vždycky je tam skulinka na nějakou polopravdu nebo něco, co není jasného a můžete to zrelativizovat. To je přesně, co se používá třeba u sametové revoluce. Použiju příklad tam 30 let vzdálený nebo už jako 32. Říká, jasně, tak tady jsou studenti, tady je národní třída, tady to proběhne, založí se občanské fórum. Teď je tam a najednou ten mrtvý student, který nebyl mrtvý a víte o příslušnících státní bezpečnosti, kteří jdou v čele toho průvodu studentů a do toho v ten večer večeří Alois Lorenz jako šéf STB s vysokými důstojníky a generály KGB. A když chcete, tak si z tohohle můžete vzít to, co víte a můžete dokázat a popíšete míru chaosu v té komunistické straně i v tom bezpečnostním aparátu a to rozhodně nevypadá jako připravené spiknutí, je to prostě jenom jako rozklad moci. No ale když chcete, tak si položíte, kdo ví, jak to bylo doopravdy, když tady večer, když jsou tady studenti, večeří dva generálové KGB, zatím něco musí být. A to stačí, z toho si vyrobíte prostě jednu linku a ta relativizace, respektive jako vzít si ty dějiny za své a trošku si je pokroutit. Oni mají pořád tu vlastnost, že nebudou stoprocentní, čili se s nimi dá pracovat takhle. A samozřejmě zpátky, pokud nebudete mít aspoň základně vzdělanou společnost, která některé věci jako kriticky se na to podívá, jako že tohle vypadá opravdu divně, což moc nemáme, tak to nebude mít úspěch. Ale teď to úspěch mít může. Já jsem, když jsem četl vaši knížku Přepište dějiny, mimochodem všem doporučuji k přečtení, tak jsem tam našel, že jedna z historicky ověřených cest do pekel je, když přestaneme věřit systému. Můžete to trošku rozvést? V podstatě je to úplně jako jednoduchá teze. Pokud se většina společnosti dostane do takové míry frustrace, že přestane věřit systému, v kterém žije, řeč je vlastně o společensko-politickém systému, no tak je to cesta jako k rozkladu té společnosti a vlastně do pekel ve smyslu konce. Můžeme se třeba bavit o konci 30. let, kdy vlastně výrazná část společnosti měla negativní sociální zkušenost ze zaměstnaností, do toho tady byly racionální spory, ale ta společnost žila v téhle frustraci a viděla ten nefunkční systém politických stran plný korupce a řekla si, že vyleje případně to dítě s tou vaničkou, že ten systém parlamentní demokracie s politickými stranami nefunguje. Proto mohli po válce založit Národní frontu a povolovat jenom některé strany a zakázali opozici, protože řekli, systém nefungoval, přestali mu věřit a začali hledat alternativy. A tou alternativou je buď druhá republika, jako řekněme kvazi protofašistický stát, jenom dvě strany, demokracii nesnášíme, a nebo ta třetí republika, která naopak je socializující, ale zakáže opozici, že se hledají ty nové koncepty, protože se vlastně přestalo věřit v ten systém. A to je ta cesta do pekel, kterou máme zejména mezi lety 38 a 48. Že tady je obrovská nedůvěra vůči tomu systému První republiky a té klasické parlamentní demokracie se všemi mouchami, což se nám může stát asi ne hned, za pár let taky. Prostě bude to stejné, politické strany budou vnímány jako fabriky na korupci a na peníze a na zájem. Do toho nedej bože, aby přišla skutečná sociální krize či jiná krize. Bude se hledat východisko nějakých jako rychlých řešení. Ta takzvaná žvanírna parlamentu přestane stačit. A je to nedůvěra v systém. Jeden z rakouských historiků, teď mi vypadlo jméno, možná Walter Scheidel, má ohromně tlustou knihu na téma vlastně změn ve společnosti, je to srovnávací kniha, kdy se dochází k největší společenské nivelizaci, kdy se ty bohatí, chudí dostávají k sobě. Ale vlastně mluví o tom, co se musí stát, aby se společnost opravdu jako fatálně začala proměňovat.
A myslím, že tam má 4 jako důvody, jmenuje se to Velký nivelizátor. Jo? To jsou tak 4 jezdci z apokalypsy. Aha. Velký nivelizátor. A má to na spoustu čísel od Japonska přes Evropu až po Jižní Ameriku. A říká, první z nich je otázka epidemie. V podstatě pokud je jako masivní epidemie, která vlastně vám vymlátí, řeknu takhle škaredě, část obyvatelstva, tak se začne hledat, jak budeme fungovat. Takže prostě něco podobného. Druhou záležitostí je globální válka. A zase byly tady dva příklady, které vlastně vedly potom k nivelizacím, že prostě to je ohromná změna, stát se musí začít starat jinak, fungovat jinak. Takže to je druhá věc. Třetí právě bere, že je rozklad společnosti a systému. Mm-hmm. Že se jako dožije a přežije ten stávající systém, vlastně rozpadá se a teď se hledají ty nové cesty, takže zase nejlépe k nějaké nivelizaci a změn rolí v té společnosti. A čtvrtá změna je násilná revoluce. Mm-hmm. Vlastně proměna z vrchu klidně avantgardou a la Lenin. A ona těchto 4 jezdcích z apokalypsy ukazuje, že to bylo v dějinách pořád, že se tak tímhle způsobem vlastně odehrávají ty velké společenské změny s předpokladem alespoň jedné z těchto 4 jako věcí nebo z těchto fenoménů. Takže toliko možná k tomu jako rozkladu systému. Já jsem nedávno použil, nebo minulý rok, jsem použil vlastně takovou jako metaforu, která mě jako zarazila, trošku jsem se vyděsil, to je spíš o politice a budoucnosti, než o minulosti, tak se omlouvám. Ale je to o důvěře v systém. Když teď se třeba aktuálně diskutuje penzijní reforma, jo, tady vám prostě běží nějaký penzijní systém, který vám lije peníze stávajícím způsobem jako do stárnoucí populace, je zjevné, že v jeden moment už nebude udržitelný v rámci nutnosti vyplácet miliard stárnoucí populace, ten systém nebude živen, proto se diskutuje politicky ad hoc o změně, ale jednou tam doběhneme. Otázka je, co se stane, ale zatím to nikdo nevidí, protože to nemáte zažité, vy to nežijete. A já jsem tu metaforu, právě mě to zarazilo v jeden moment, to jsou věci tak daleko před námi, že jsou nepředstavitelné. A mně to došlo, nebo jsem si to uvědomil v jeden moment, tuším minulé léto, když se najednou v České Třebové na nádraží ocitlo několik set nebo tisíc lidí, kterým nejeli vlaky. Protože skolaboval ten systém železnice, protože byl neudržován několik desítek let. Ale nikdo neviděl, nebyl to permanentní kolaps, byl to prostě bordel, šlendrián, zpoždění. Ale v jeden moment ten šok lidí, že se nikam nedostanou, protože ten systém, který byl automatický a hol to přijede o hodinu později, tak to přijede druhý den, volám příbuzným, budu tady stanovat. Tak ta nepředstavitelnost se stala teď, v ten okamžik, kdy to dospělo na tu hranu a přepadlo to. A já se to používám jako stovky lidí v České Třebové na nádraží, kterým skolaboval celý systém jako železnice, sice jenom na chvíli. Jsou miliony lidí v důchodové reformě, kterou nebudeme realizovat za několik desítek let možná. Bude to nepředstavitelné? Ale pak nastane výbuch a možná sociální kolaps a možná právě něco, co budeme nazývat obrovskou nedůvěrou v systém, který to nezařídil. A to je takový, my historici nesmíme koukat jako futuristicky, to máme zakázáno tu křišťálovou kouli, takže nic takového. To byla odbočka. Dobře. Když se bavíme o tom přepisování dějin, to je téma, které se mi hrozně líbí, máte nějaký pěkný aktuální příklad přepisování dějin, který vás teď někdy zaujal? Těch příkladů je strašně moc, to je úplně jako neskutečné. Co mě zaujalo, teď jsem viděl článek, kdy to byla spíš věc těch novinářů než guvernéra České národní banky a bylo tam nazváno aktuální inflace se rovná měnové reformě 1953. Říkám, sakra, to musel někdo vymyslet hlavou, to je prostě úplně tak mimo jako srovnání, že jako mimo. Obrovským příkladem je, což je zamotaný historický příklad, je, jak se vlastně permanentně třeba Putin vyjadřuje o denacifikaci Ukrajiny a celé Evropy a tahá z hrobu Stepana Banderu ve smyslu jako aktuální banderovci na Ukrajině. To je prostě par excellence příklad jako toho přepsání nějaké historie vsazené o 80 let později, třeba i do toho mezinárodního prostoru. To je prostě další věc. Pravidelně přepisujeme nebo dáváme do příkladu právě ten Mnichov, který je takovým jako traumatickým bodem, ale právě kolem té rusko-ukrajinské války nebo ruské agrese se těch historických příkladů začalo objevovat i dál víc a v poslední době v podstatě to je takový, říkám, festival marnosti v rámci toho přepisování, ale ono je to zároveň jako někdy úsměvné a někdy účelové,
mým oblíbeným přepisovačem je Tomio Okamura, který dokáže říct, že Jan Hus je první přítel přímé demokracie, což mě přijde jako krásný historický nebo ahistorický srovnání. Každýho 5.7. zdůrazní, že Cyril a Metoděj přišli z východu, abychom věděli, ten východ je to dobře. Zaujalo mě, že minulý rok začali v rámci sociálních sítí třeba čím dál aktivněji využívat osobnosti a citáty z 19. století, z národního obrození, Dobrovského, baráku v pohřebu, kterým nikdo dneska nic neví. Teď vzniká v rámci alternativní scény lidí, kteří opravdu vidí svět jinak, jako profesor Drulák, Oskar Krejčí, komunista Skála, Konvička a další, Jungmanova národní akademie. Jako vlastně jako něco jako kvazi univerzita dezinformací, je to profesor Budil a další. A je to strašně zajímavé, ne, že se sešli, aby se vzájemně poslouchali a utvrzovali se v názorech, ale že tam dají toho Jungmana. Hmm. Že to je ten národ, to je ten jazyk. Je to Jungmanova národní akademie, ještě jak je ta historie nespravedlivá, tak ten velký autor slovníku měl to německý jméno, tak tam mají ta dvě N pěkně v tom Jungmanovi. To se mi jako hrozně líbí, ale je to jakoby to vztahování se k tomu národnímu obrození. To vlastně je jako permanentní přepisování a vlastně nacionalismus v konečném důsledku. Takže toho by se našlo teď průběžně strašně moc. Ale se to netýká jenom dějin jako takových, ale týká se to i těch osobností. Tady zmiňoval, že tady máme několik Benešů a on je to pořád ten jeden. Ale co mě zaujalo, tak, a mluvíte o tom i v přednášce Fenomén Masary, kterou máme taky na našem neurazitelném YouTube kanálu, tak, že některé osobnosti máme tendenci si tak jako svatořečit a zapomenout na to, že to byli jenom lidi. Ale tak my to potřebujeme. To je zase ta černobílost, že ten obrovský životní výkon toho Masaryka, který je spojen s tím, že Masaryk je stát, to je moderní česká státnost. Nic většího nemáme v absurditě toho, že v roce 2018 slavíme 100 let státu, který už neexistuje. 28. října dáváme vyznamenání a Slováci je dávají 1. ledna, protože tehdy vznikly naše dvě republiky v roce 1993. Naše tradice je 18. a naše tradice je ten Masaryk. A přesto nejede vlak ve všech negacích, protože to nechceme vlastně spochybňovat a Masaryka si berou všichni. To jsou moje oblíbené příklady. Teď jsem to taky schválně nacházel, jak se Jiří Ovčáček obrací teď k Bohu a všem. Tak jsem si našel jeho nástěnku na TV Barandov, kde před volbami prezidentskými Drahoš versus Zeman vlastně Jaromír Soukup vytahuje fotografie lidí a říká, jsou prospěšní nebo jsou neprospěšní. A Jiří Ovčáček říká, Drahoš je neprospěšný, Horáček je neprospěšný, Trump je prospěšný, Putin je prospěšný, no Masaryk no jednoznačně prospěšný. Ale v stejné době právě Jiří Drahoš má na sociálních sítích citáty Masaryka. Protože Masaryk je pro všechny. A je to ten pozitivní. A to, jak dokázal likvidovat politické protivníky nebo i domnělé protivníky za první republiky velmi nevybíravě, jak byl jako osobnostně přísný člověk, velmi až hyperkritický v mnoha ohledech, jak vlastně, to už je spíš červená knihovna, až sice po smrti Charlotte, ale má intimní vztahy, ale v rámci tohoto morálního giganta, třeba jako s vdanou paní, tak bychom čekali jako morálního giganta. Ale je to prostý člověk, jako sice s mimořádným historickým výkonem a naprosto jako nepřekonatelným historickým úspěchem, ale to ještě neznamená, že nemá i obyčejné vlastnosti, které mu nepřičítáme, nám stačí v té bílé uniformě na koni. To prostě potřebujeme. Mm-hmm. No a pak je tady ta druhá strana mince, kdy se prostřednictvím různých seriálů a článků dozvíváme o tom, jaké měl Hitler kočky a ženy a já nevím, co všechno. A je tohle nějak nebezpečný, nebo jak to mám říct? To už si troufnu říct, že je spíše komerčně bizardní než nebezpečný, protože jako to jsou fakt jako Hitlerovi kočky, psy, přátelé, nepřátelé, generálové, tanky, ledničky, prostě Hitler kanál na to způsobu, protože to fascinuje. Aha. Ta fascinace, která jako visí na té druhé válce něčím mimořádným, jakoby síla toho zblbnutí německého národa, síla té války, síla té genocidy, zároveň jako mimořádnost v těch dějinách, což je zase zajímavé, že my nemáme jako Staliny fascinaci. Jo? Prostě to je muž, který zvládne lecos podobně i v rámci obětí, ale není tam jakoby něco emočně fascinujícího, zvráceného. To je to, co je na první dobrou jako zvrácené a nám nebo společnosti se to jako částečně líbí. Ale ta druhá válka v sobě má něco opravdu jako i mimo racionalitu fascinujícího, nesporně. Protože já jsem si před 2-3 lety četl nějaké průzkumy právě na
téma dějepisu ve školách a co ty žáky baví a zajímá na tom dějepise, pokud a naprosto drtivě vyhrává druhá světová válka. Ať už třeba pro ty kluky v rámci bojů, ale i v rámci jako všech žáků nebo studentů. Je to nějaké jako fascinační období, které funguje. Ta hitlerizace v rámci natočte cokoliv s Hitlerem a Hitler v barvě a Hitler černobílý a Hitler ve tmě, to je, říkám, trošku jako komerčně bizarní a už to moc o těch dějinách zase jako nevypovídá. Spíš zase o nás, že se tím jako bavíme jako takovou, jako řekl bych, zvrhlou zábavou téměř. A právě druhá světová válka má i výrazné místo v přepisování dějin, co jsem tak pochopil. A taky má výrazné místo v tom, že jak jsme se bavili o těch emocích, takže používáme ty symboly různé. A já si říkám, je nějaké nebezpečí v tom, když těma symbolama po sobě házíme až moc? No je, protože jednak není jasné, co my těmi symboly myslíme. To znamená, my můžeme používat ty symboly, slova, pojmy, aniž bychom vlastně si předem vysvětlili, co tím myslíme. No a potom, když se vztahujeme k některým symbolům, které jsou třeba velmi negativní, tak samozřejmě je to nebezpečí, že je vracíme do toho veřejného prostoru a mohou se stát jako i nástrojem zase zpátky nějakého nacionalismu, rasismu, nebo spíše jako ilustrací rasismu, který je, ale moc se jako nesmí říkat, tak použijeme nějaký symbol. Takže tohle je nebezpečné, ale možná jste v tom narazil ještě na jinou otázku, která se nemusí týkat jenom druhé světové války, ale debat o komunismu, debat o dnešku. My máme neuvěřitelný hokej v pojmech. Mm-hmm. Když se třeba v době reformace, nechci teda zabředávat do raného novověku a jako historik 20. století kolegů fušovat do řemesla, kterému nerozumím, ale pokud jsem pochopil, když se v době reformace německé v 16. století vedly disputace, to znamená jako Calvin, Zwingli, Melanchthon a další, Luther, tak ty disputace měly své pravidla. A jedním z pravidel bylo, že v úzovkách na začátku, nebo téměř před začátkem, muselo dojít k vyjasnění pojmů. Co se tím myslí, když se tím bude argumentovat? Mm-hmm. Co se myslí svátostí? Co se myslí transcendencí? Je to samozřejmě jako teologická debata. Ale jenom na začátek si říct, já tady mám pojem národ, a myslím tím tohle. Já tady mám pojem totalita a já tím myslím tohle. A pak teda pojďme do debaty. Protože my bez tohle začátku, který neděláme vůbec, tak na to není čas v tom zrychleném mediálním prostoru. Občas třeba debaty o charakteru normalizace jsou o tom, že mám pocit, že jeden člověk, který se zabývá historií všedního dne a může být považován za relativizátora, a druhý člověk, který zažil komunismus a je bezprostředně spojen se zkušeností z persekuce, přijdou o tom debatovat, vůbec si nevyjasní ty pojmy a navíc mají různou životní zkušenost. Ale pak to vypadá, že sportovní hantýrkou někde uprostřed je míč, ale jeden z nich hraje vodní polo a druhý fotbal. Takže jako ne, že máte úplně jiný pojmy, máte jiný hřiště a vlastně to se nemůže ani potkat. A zpátky pak už na sebe budou metat jenom ty pojmy, ale nebudou v podstatě si vyměňovat názory nebo hledat to, co tím ten druhý myslí, což je další věc. U těch teologických debat, když se k tím budu vracet, vyjasnit si pojmy je jedna věc. Potom padaly argumenty, já jsem třeba měl nějaký úvod jako ten reformátor, řekl jsem, a teď je to takhle s tou transcendencí a tímhletím a to říkám a teď vy na mě reagujte. A ten, kdo měl reagovat, ten musel nejdřív říct, z toho, co jste řekl, já chápu, že jste řekl a vlastně v tom pojmosloví svém řekl, podle mě jste řekl tohle. Na co já teď budu reagovat. Ještě je tam ten mezikrok, ale tohle vůbec jako neznáme. Mm-hmm. Tady rovnou v DVTV si ve 20 minutách vyměníte šavle a jdete domů a potom ty skupiny zajásají podle toho, jako jestli vás mají nebo nemají rádi a jdeme dál. Mm-hmm. Ano, nemáme na to čas v tom mediálním prostoru. Ale zkusit si jako hezkou debatu o charakteru normalizace na půdorysu teologických debat 16. století, to by mě strašně bavilo. Vyjasnit si pojmy a když někdo bude mít jako názor, tak ten, kdo bude oponovat, nejdřív řekne, co v něm slyší. Mm-hmm. A strašně by se ukázalo, jako, jestli diskutujeme, nebo jestli vrháme pojmy. To si myslím, že by se ukázalo nejen v historických debatách, ale i v partnerských a různých dalších. V partnerských to funguje vlastně úplně stejně, protože slyšíte něco jiného, protože jdete přes emoci a s manželkou máme 8 dětí a to 20-leté partnerství je náročné i v tom, jako se, nemáme ani čas slyšet při tom provozu. Ale ano, tohle funguje úplně stejně. Prostě svět vidíme každý jinak.
A jenom schopnost říct, já ho vidím tak a myslím si, že ty ho vidíš, a ty ho tak nevidíš. To je jenom tenhle aha efekt, jako může spousta věcí jako dostat zpátky na zem. Ale to jsme naivní i proto, že my fakt žijeme strašlivě zrychlenou dobu. Mm-hmm. V tom veřejném prostoru, teď myslím partnerském, to možná taky, ale v tom veřejném je to prostě šinkanzen, kterým jedeme a velmi těžko se pozastavíte. A teď mě zaujalo, když budu odbočovat, Tereza Matěčková jako filozofka z Filozofické fakulty vydala docela zajímavou knížku na téma rezignace v dějinách. A má tam tuším 8 nebo 9 filozofů a dívá se samozřejmě na Hegla a dívá se prostě na další filozofy. Nebo... A vlastně mnohdy stačí podívat se třeba na význam slov. Zase nechci filozofům sahat jako do jejich řemesla, dneska moc odbočuju. Ale když to rezignace, se, to slovo si rozdělíte jako resignovat, tak je to znovu potvrdit. Mm-hmm. Tam cituje Simon Weilovou nebo někoho podobného, říká, poodstoupit z toho všedního běhu života, zůstat stát a rezignovat na ten provoz, vrátit se sám sobě a jakoby znovu se potvrdit v té rezignaci, že vystoupím vlastně z toho šinkanzenu, tak to čtete, říkáte si, sakra, co mi to žijem vlastně? A pojem rezignace budete brát v debatě úplně jinak, než to, že je to nějaký proces jako znovu potvrzování se v poodstoupení z toho šíleného běhu, v kterém běžíme. Hmm. Takže zase kolegům i studentům na historii rád jako podsouvám a pošťouchávám, tak tady jsou filozofické knížky, tady je umění a literatura a tady jsou ty historické. Ale pokud nebudete číst všechno a budete v tom čtení těch událostí, tak nepochopíte bez literatury tu emoci a třeba bez té filozofie nebo religionistiky to, jak ti lidé myslí a vlastně jak funguje člověk i psychologie. Historie podle mě jako nutně už vystupuje poslední desetiletí z toho pozitivistického rámce. Archiv zjistím, napíšu, jedu dál, protože pak to nebudete chápat. Mm-hmm. A jsem odbočil asi 3x po jedné otázce, jak se omlouvám. No, přiblížil jste se k další otázce, na kterou jsem se chtěl zeptat, že máme tu rychlou dobu, a teď jsou tady lidé, kteří nám přepisují ty dějiny. A teď, jak se v tom má vyznat ten běžný smrtelný, který v životě neviděl historický pramen, ani by nevěděl, kde ho najde? Těžko. Těžko. Těžko, protože vy, když nemáte základ a zájem, tak vlastně vy se po té, co opustíte základní školu, případně střední školu a věnujete se úplně čemu jinému než dějinám, anebo vás jako nebavil dějepis, tak vám zbyde v rámci toho, jak se dějiny používají ve veřejném prostoru, to, že vy tančíte jenom na těch kamenech v té řece. Mm-hmm. Vy vlastně jste nikdy jako neopustili tuhle logiku a znáte jenom to. A vlastně, když to někdo používá nebo zneužívá, nedej bože, když si načte na Wikipedii informace k tomu a teď si je ohne, no vy je nemáte a vy nemáte to s čím srovnat. Samozřejmě, nikdo z nás není encyklopedie. Ale hranice toho rozeznat pitomost právě závisí na to, jako nebalancovat jenom na těch kamenech, co nás naučil ten školní dějepis a on nás toho vlastně moc nenaučil. Mm-hmm. Protože o těch dějinách logicky v té škole nepřemýšlíte, vy to memorujete. Ale prostě každý tu paměť má jinak a těžko si s tím poradit ve chvíli, kdy se to instrumentalizuje v tom veřejném prostoru. Ale právě na tom je moc hezky vidět, že ti, kdo to používají, nebo ohýbají, nebo přepisují, oni musí počítat s těmi kameny v té řece, protože jdou jenom po nich. Mm-hmm. Proto Jan Hus, proto Cyril a Metoděj, proto Karel IV., proto Masaryk. Jako nevytahujete úplně neznámé příběhy, neznámá jména nebo souvislosti. Když chcete ohnout dějiny a toho člověka někam nasměrovat, říct my proti Němcům nebo podobné, ale musíte použít to nejtriviálnější, a tomu říkám v rámci většiny společnosti, tak jako tak na úrovni 9. třídy. Mm-hmm. Nebo tam, kam dojdete v 9. třídě. Je trošku skeptické, ale je to tak. Myslím, že přesně. No, když tady máme ty obvykle podezřelé, Komenský, Hus, Masaryk, Havel, tak mně přijde, že z toho hodně derivujeme tu národní hrdost, ten národní příběh. Ale co třeba pro vás by mohlo být zdrojem národní hrdosti, kdybychom na tyhle pány na chvilku zapomněli, aby jsme na nich nebyli tak závislí? Použiju slovo, které patří opravdu možná do té teologie. To jsou příklady svědomí. Mm-hmm. Prostě schopnost člověka udržet si v těžkém okamžiku jako svoje svědomí. Tam nejde třeba o nějaký politický výkon nebo vítězství v bitvě, založení státu. Ale jsou to lidé, kteří, samozřejmě ty příklady jsou většinou v těch jako krajních pozicích, třeba nějaké oběti nebo nějaké záležitosti, kdy se dostanete do soukolí politických procesů nebo války nebo něčeho podobného.
Ale v to svědomí potřebujete i v všedním provozu, v rámci lží, nelží, rozhodování se. A jestli být na něco hrdý, já k tomu vlastně nepotřebuju ten národ. Mm-hmm. Já k tomu potřebuju příklad někoho, kdo byl třeba zcela obyčejný, dostal se do soukolí, ale neuhnul, Josef Toufar, jako teď používaná třeba persona, anebo můj pradědeček, který neuhnul a skončil těch 10 let, 11 tom Jáchybově a v podstatě měl nějaký svůj názor na svět, nebo můj prastříc. To jsou jako malí lidé velkých dějin a já k tomu nepotřebuju vlastně ani to, aby mluvili česky. Mm-hmm. Proto, abych jako měl nějaké historické, logické zakotvení, tak pro mě je něco jako vlastenectví to, že mám rád to místo, kde žiju. Mm-hmm. Ta vlast je místo s dějinami, které se tu odehrávaly. Ale ta vlast není jako jazyk a krev. To je úplně jiná logika. Takže já nepotřebuji mít národní hrdost, mm-hmm. ale já mám hrdost na v podstatě konkrétní osudy, které jsou součástí té společnosti nebo společenství. A ty můžou být stejně německé, jako židovské, jaké české, pokud se odehrávají v tom prostoru, který je mi nějak blízký. Samozřejmě těžší vztah budu mít k někomu, kdo je podobného stylu z francouzských dějin, v jiném kontextu, z polských dějin, v úplně jiném kontextu. Takže pro vnímání dějin a nějaké inspirace, vztahování se k někomu nebo něčemu, nepotřebuji velké sochy v Panteonu Národního muzea, ale úplně mi stačí jako lidé, kteří se nějak osvědčí, kteří ukážou, že to svědomí je tak silná věc, že vlastně je to zbraň proti pragmatismu, kterému jsme jako vystavováni. A to je pro mě v dějinách jako inspirativní. Pokud, a teď mluvím emotivně vlastně svým způsobem. Jo. Teď to není nějaká historická racionalita, kdo je v dějinách důležitý nebo nedůležitý. Pro mě je v dějinách důležitý příklad svědomí. Mm-hmm. A myslíte, že by nám příklad svědomí pomohl se trošku imunizovat od toho, co je zmíněno v knížce krásně, že sedneme na lep každému, kdo nám nakuká, že jsme pašáci? No, to je právě to, že to je další věc třeba společenská nebo našich dějin, jisté vědomí výjimečnosti, které si jako pěstuje tahle společnost, které bylo průběžně té politicky výhodné nějakým způsobem pěstovat. Jo, je nás málo, ale u nás není úplně málo, ale je nás málo uči Němcům, je nás málo uči Rusům, ale my jsme originální. My jsme první reformovali katolickou církev již v nějakém krásném 15. století, než se Němci za 100 let probudili, už jsme tady reformovali v rámci husitu. No, ty husiti trošku jako neměli takový zásah, jak by se možná zdálo v rámci lokality, ale jsou to ty velké dějiny, na které jsme hrdí, jaký jsme byli pašáci. To je ostatně i diskuze Kundera Havel v 69. roce, kdy Kundera říká, byli jsme pupkem světa v naší reformě socialismu. Opět jsme se dostali prostě na světla ramp v rámci historické výjimečnosti. A Havel mu oponuje, žádný pupek světa se nekonal. My jsme jenom chtěli to, co je jinde normální. Jo, takže vlastně jako ten problém je hledání té výjimečnosti a to sedání na lep ve smyslu, já vlastně nemusím pro to mnoho udělat. Tady mi někdo řekne, že v dějinách jsme vždycky byli vlastně jako úžasní a je to samo o sobě bez mé zásluhy v pořádku a můžu se k tomu vztahovat. Pak mi tam nějak chybím já ve smyslu, jako jak já se k tomu vztahuji a co já pro to budu dělat. Pokud mám potřebu být výjimečný, to je další věc, je třeba být výjimečný v dějinách. Není jako třeba, já zůstanu na tom rámci možná katolické nauky nebo toho svědomí jako věřící, ale je nutné být v životě výjimečný. To je vlastně ta otázka. A je nutné být v dějinách výjimečný. To je prostě něco, kde už jako saháme do něčeho ve smyslu, musíme být takový jako Češi, abychom byli na sebe hrdí. Tu hrdost klademe na tu výjimečnost. Protože u nás hrdost není normalita. Hrdost musí být něco výjimečného, co jsme jako dokázali a zvládli. Ale to, že jsme se třeba nezvrhli do nějaké negace druhé republiky, do nějaké negace podpory totality, to ono by stačilo některé věci nedělat, než být výjimečný za každou cenu. Mm-hmm. To je krásná myšlenka. Chceme být výjimeční, tak aby to z nás někdo udělal jiný. Přijde trošku možná i sportovci, nejenom politici. Tak. Je to zase substituce. Jo, mm-hmm. Prostě, ať oni to udělají, ať oni to zařídějí. Co já bych s tím, jako oni jsou tam od toho totiž. My si je platíme, aby tohle udělali. My nejsme součástí. My je volíme, platíme si je, tak to mají tak udělat. A tyhle ty taky vlastně v konečném důsledku platíme, tak to tě nevyhráli. Aha. Protože jako my přece musíme vyhrávat. A zároveň je v té knižce myšlenka, že i když jsou dějiny psány vítězi, tak ty naše jsou psány spíše programy.
Jak to jde všechno dohromady? Tohle jde dohromady docela dobře. My si zase docela držíme svá traumata. Hlavně my se na ně fixujeme, protože ty prohry, oni z velké části, když nám stranou jako 20. století, tak ty dějiny, jak jsme vnímali vlastně před 19. stoletím, nebo v 19. jsme začali psát tímhle způsobem naše slavné prohry. Mm-hmm. Jo, prostě byli jsme skvělí a měli jsme krále železného a zlatého. A je tam Moravské pole. Prohra. Byli jsme úplně úžasní a zvládli jsme porazit křižácké výpravy a na konci jsou Lipany. 1434. A zase prohra. To, že to možná byla výhra, to je o tom nasvětlení. U Přemysla to bude těžší, ale v případě toho, kdy trošku jako budu vulgarizovat středověk a oblovám se jak profesoru Šmahelovi, tak profesoru Čornejovi, tak to, že možná u Lipan vyhrají rozumní husité nad husickým Talibanem, je možná vlastně výhra. Ale v tom našem je to ta prohra těch skutečných radikálních husitů, protože se komunisté udělali z Prokopa Holého a dalších vlastně ty jediné revolucionáře, kdy ta zrádná druhá část husitu se domluvila s těmi měšťany a bylo to jako ošklivé. Takže vlastně, co takhle Lipany nazývat výhrou? Hned by to jako v těch dějinách vypadalo jinak, ale oni jsou ta prohra. A píše o tom jako knížky, Oldřich Daněk píše divadelní hry a podobně. No a pak máte Bílou horu, no tak to je naše slavná prohra, to nemá smysl se bavit a vůbec nebudeme řešit, jestli páni, co vyhazují jiné pány z oken, mluví česky nebo německy, protože to se úplně nehodí do toho diskurzu, jako čí vlastně je to prohra. No je to prohra české stavovské politiky, ale jsme to my Češi v daný moment. Jo, prostě oni to jako prohráli na celé čáře z mnoha různých důvodů, ale ne proto, že by to byla stavovská demokracie hodných Čechů, to byli prostě páni, kteří si chtěli vládnout bez krále v konečném důsledku. Ale v těch dějinách je to ten zlý Habsburg, který nám 300 let bude vládnout, my nemáme vlastní státnost, na to jsme hodně fixováni. Takže naše slavné prohry Moravské pole, Lipany a Bílá hora. A kdybychom Lipany nazývali výhrou, kdybychom bitvu u Kolína 1757, kdy slavně porazíme, kdo my, Rakušané, Češi, Moravané, Prusy, u úžasně krvavé bitvě, ale my jsme jako vyhráli. A to jsme byli my. Těch vojáků českých, moravských, slezských tam bylo docela hodně, jenom pod rakouskou vlajkou. A to rakouské přece není naše. Ale to je naše vítězství docela velké. V tom pojmu naše. Jenže to není naše. To je rakouské. No, takže naše je Bílá hora, ale Kolín je rakouský. Pak máme prohru 1866, kdy to hnusný Rakousko prohrálo s Prusama. To jsme zase neprohráli my. Byli oni. Jako usadové. Takže ten pojem je v tom jako hrozně klouzavý. A co nám zbyde jiného, když chceme nějaké výhry, když tak pak si s Karlem Haslerem budeme zpívat Hoši od Zborova. A proč si ty prohry tak hýčkáme? No protože nám vždycky někdo něco provede. My se to nemůžeme. To přijde zvenku. Jako ten zlej přijde vždycky zvenku, ten není jako uvnitř. Zvenku prostě přijde ten hnusný Rudolf Habsburský, aby porazil toho hodného Přemysla Otakara. Zvenku přijde Ferdinand II. A zlý katolicismus, aby porazil ty hodné české pány. A prostě to přichází jako zvenku. Stejně tak to, co přijde v rámci druhé války, zase prostě bylo to ošklivé, když ty nacisti prostě přijdou po Mnichovu a po 48. zase zvenku ta Moskva si nás prostě jako schlamstne. A to je už mnohem složitější. Podívat se po Mnichovu třeba na charakter druhé republiky. A začalo se to otvírat v posledních 20 letech naštěstí. 25. Jako ta druhá republika byla proto fašistická. A byli to Češi, kteří šli vstříc antisemitismu, šli vstříc prostě nedemokratičnosti. Stejně tak ten 48. nejsou ty loupežníci, ale miliony lidí, kteří to podporují. My dodnes nemáme, jako, a špatně se to píše jako historicky, kvalitativní analýzy na kvantitu, bych to řekl, jako kolik lidí by to zní strašně, může klidně podporovat politické procesy. Protože je to součást revoluce. Ano, je tam strach, obrovský strach, i mezi komunisty, i mezi obyčejnými lidmi. Ale co ta mladá 20-letá generace Pavla Kohouta, Milana Kundery a dalších, kteří píší básně na tu revoluci? Což je zase zajímavý příklad pod čarou. Pavla Kohouta samozřejmě vnímáme jako chartistu a úžasného literáta, teď 90-letého a prostě velkou osobnost. Ale mě třeba zaujala drobnost, že v letech tuším 50 až 52, je to, nevím, kolik mu v té době je, 24, je to 22 až 24, je to šéf-redaktor Dikobrazu.
v době, kdy se tam vydávaly ty nejhorší antisemitsko-nacistické karikatury Milady Horákové, Exilu a dalšího. Takže dělal to ze strachu pro kariéru oportunismus, anebo tomu věřil, nedej bože. Takže zase zpátky to zlé nám udělají zvenku, ale my sami nejsme součástí, protože bychom museli říct, že je to rozporuplné, když se vrátím na začátek, a že to není černobílé, a že vlastně to, co se uděje škaredého, může být klidně zevnitř. Tuhle schopnost si říct, jako nemá zase moc společností. To není jenom součástí Čechů, jako to Poláci jsou na tom hodně, hodně podobně, o Slovácích nemluvě a Maďarům se taky jenom ubližovalo. Takže ono, ta střední Evropa je v tomhle tomu je taková traumatičtější, ale ta potřeba mít toho zlého zvenku tady je docela silná. V naší historické paměti, ne v realitě. No a teď mě jenom napadá, když vezmeme druhou republiku, když vezmeme zapojení lidí v tom, co se dělo kolem roku 48 třeba, tak jak moc jsme vyrovnaní s touhletou naší historií a co nám, no, nechci zase použít slovo hrozí, ale co se může stát, když s tou historií vyrovnaní nejsme? Jak se chcete vyrovnávat s něčím, o čem nic nevíte? No. Jako vyrovnat se. Vyrovnat se znamená teda co? A budeme zpátky u těch reformátorů. Mm-hmm. Co tím vy myslíte, když otočím roli? Jako, co znamená vyrovnat se s tou historií, podle vás? Asi přijmout, bych řekl. Přijmout co? To, že právě jsme nebyli ten, kdo za nás někdo něco udělal a my jsme byli ty hodní beránci. Takže nejdřív musíte vědět, jako co přijímáte. Mm-hmm. Nejdřív musíte mít, přesně jste odpověděl, musíte mít veřejnou, diskutovanou a vlastně svým způsobem nespochybnitelnou tezi, že je tady záležitost, že se to týkalo nás samých, našich předků, ne nás, našich předků. Takže nejdřív mít tu povědomost a pak ji přijmout. A my podle mě nejsme ještě stále ani ve fázi jako té povědomosti, která by byla v tom veřejném prostoru. Proto jsem použil ty loupežníky v rámci února 48. Protože to je, já to používám schválně, to je jedna ze scén seriálu České století Pavla Kosatíka a Sedláčka, kdy je to velmi dobře udělané, filmově i umělecky, ale je to přesně scéna, jak v té vládní vile sedí prostě Gottwald, Ďuriš, Zápotocký, Čepička, Kopecký, Slánský a teď si tam jako povídají, jak to celý zorganizujou. A je to jako umělecky podaná ta banda loupežníků, co obsadí tu zem. A já to chápu, když máte rozpočet, jaký máte, tak nenaženete 200 tisíc lidí na Václavák, abyste z toho udělali tu masovku. Ale vlastně zase zpátky směruju k tomu, že ten obraz se nese i v té historické paměti nějakým způsobem. Už jenom koncentrace toho února 48 na neustále jednu opakovanou Gottwaldovou větu, pan prezident všechny mé návrhy přijal, jako kdyby Gottwald byl únor. A co když je únor Gottwaldova geniální politika opřená o nejméně 2 miliony lidí? Jo, tohle přijetí, ale nejdřív musíte mít tu povědomost. A ta podle mě pořád není v tom veřejném prostoru. Stejně tak není v veřejném prostoru povědomost o tom, občas se to zmíní, ale že bychom to přijali, povědomost o tom, jak druhá republika vydává antisemitské vyhlášky. To prostě pořád není. To, že druhá republika připravila vyhlášku o táborech nucených prací, kterou jenom protektorát jako uskutečnil. A jsou to ty tábory v Letech u Písku a Hodoníně u Kučtátu v rámci romského holokaustu do budoucna. Tak nejdřív musíte povědomost mít, pak ji dostat do veřejného prostoru, aby byla veřejně masově známá. A pak teprve můžete přijít k tomu přijmutí a pak někde na čtvrtém kroku se bavte o vyrovnání se s vlastní minulostí. Proč bychom tohle cestu měli podstupovat? No, protože je to docela dobrý lék proti tomu ty věci neopakovat. Protože si to ztotožním, že to může být i takhle. Já nejsem na jiný, že se opakovat budou nebo rýmovat takzvaně. Ale to jediné je, že je to profilaxe, že je to v podstatě obrana proti tomu. Tohle už jsme přece zažili, tohle víme, tohle je nebezpečné. Jediná možnost. Polečensky za to, historicky. Co znamená, že se dějiny rýmují? Já to mám, nevím, který autor to řekl, že dějiny se neopakují, protože jste vždycky v jiných souvislostech, s jinými aspekty, ale rýmují se, že pořád tam některé aspekty jsou velmi podobné. To znamená, v různých dobách s různými podmínkami se odehrávají velmi podobné události, ale samozřejmě to není úplně přesné, proto se to opisuje tím, že není to opakování jedna ku jedné, ale že je to rýmování. Mm-hmm. Vlastně se to podobá tím jako rýmem. Děkuju, hezký pojem. V jednom rozhovoru s vámi jsem zaznamenal, že
je zajímavý historický pohled na ten náš vzývaný, všudy přítomný, všeléčivý humor. Tak jaký je na něj zajímavý historický pohled? No, zajímavý historický pohled může být, tady trošku zase opustím takové klidné pole historika, neměli bychom mluvit o něčem, jako jsou národní vlastnosti. Vlastnosti má člověk. Neměli bychom teoreticky mluvit o psychologii společnosti, to je vždycky vachrlaté, psychologie se má týkat jako jedince. Ale pokud bych porušil tato pravidla a přestoupil k něčemu, jako je charakteristika společnosti, mentální dějiny, psychologický přenos a všechny tyhle pojmy, tak bych se musel ptát u toho našeho humoru, který je do značné míry ironický, sebeironický, schazující závažné věci, černý, zda to prostě není historická obrana. Že ve chvíli traumat, ve chvíli problémů to zlehčíme, že to není tak fatální. Jako ten náš humor je nepodobný humoru třeba Poláků, protože oni jsou závažní. Ten patos je tam u Maďarů je mnohem jako závažnější a jiný, než třeba v tom českém prostředí, které vlastně jako, na které neustále jako by něco z vrchu dopadalo, nebo jsme to vnímali, že dopadalo, ať už Habsburkové, nacisté, komunisté. A vždycky to dopadání a ten tlak, ten pres, když ho přežíváme, tak se z něj potřebujeme psychologicky dostat, abychom se nezbláznili, no tak si z toho uděláme prču. Tak v podstatě jedeme ty vtipy. Na Stalina jedeme vtipy. Za protektorátu jedeme vtipy za Rakouska. Takže je to možná nějaká historická, naučená mentální obrana, že když je jako špatně nebo nejhůř, tak se vyrojí jako neuvěřitelně vtipu, které zároveň vlastně nějakým způsobem ulevují té společnosti. Čím je v téhle společnosti lépe ve smyslu neexistence skutečné velké frustrace, tím je méně vtipů toho politického nebo společenského charakteru. Jakmile začnou fungovat jako velký politický vtipy, tak už bych se rozhlížel, jestli někde není nějaký problém. Zajímavý indikátor. Jaký vnímáte historický vývoj našeho vztahu k elitám? Než bych začal mluvit o vztahu k elitám, tak stejně musím podívat na to, jako kdo je elita a jak se to proměnilo. Protože samozřejmě tady je velká kontinuita elit mezi Rakouskem, když budou 20. století a První republikou, ale i mezi První republikou a protektorátem a nebo následným obdobím. To nezmizelo tak jako rychle, jak by se zdálo. Takže jedna věc je vůbec hledat ty kontinuity, ale my jsme zároveň zemí mnoha diskontinuit. To znamená, když to zase úplně zvulgarizuji, přijde nacismus a zejména poté, co nastoupí Reinhard Heydrich na tu chvíli, ale zároveň je to velmi, velmi brutální se druhým stanným právem, tak je to systematická likvidace elit. Takže vy máte elity, které se pokusí ten nacismus vybít doslova, aby v podstatě zbavil tu společnost těch elit. Což je třeba záležitost toho, proč se tolik mladých, aktivních nadšenců dostává i po druhé válce do funkcí nebo na místa, kde by možná seděli ty popravení. Což je vlastně generační jako možnost, která ale přišla s tím, že mnoho lidí technické inteligence, místních samospráv, intelektuálů a dalších prostě není. Takže nastupují jako noví. No pak máte 48. a prostě výrazná část elit vám zmizí do exilu. Jsou to samozřejmě elity jako určitého charakteru, ale jste přesně v situaci, koho považujete za elitu. V daný případ je to kombinace čeho? Majetku? Tak to můžeme možná jako brát, pokud je to jako filantrop nebo muž, který dává hodně práce a funguje to ala Baťa. A nebo vzdělanci. Bavíme se o elitách, to je takový klouzavý pojem. Když se budu bavit o vzdělancích, tak třeba v těch 50. letech mám jasný jako brutální příklad, že po dvouletých studiích prostě lidé, kteří nemají dostatečnou inteligenci ani vzdělání, jsou z nich rázem právníci, soudci a další. A kdo se stává elitou? Jo? To je to pozvednutí hlavy toho dělníka a rolníka, že teď můžu. Vy jste to měli předtím. No a pak přijde 68. a máte další vlnu elit, která odchází do exilu. Nehledě na to, že třeba v 70. a 80. letech ty odchody už jsou mnohem pragmatičtější. Protože to jsou ti lidé, když použiju prostě zubaře, inženýry, kteří nemusí být odbojáři a v disentu, ale chtějí kariéru. Normální kariéru v normální společnosti a mít svůj úspěch. Odejdou z tohohle důvodu. Takže poskládáte si prostě jako nacismus, komunismus, normalizaci, vpadnete do 90. let a budete se vlastně ptát na roli elit, ale jakých?
No a pak zjistíte, že významná část normalizačních elit přetekla do funkcí a rolí v 90. letech. Protože je to hrozně kontinuální. Třeba ve vedení továren jsou to desítky procent bývalých náměstků, co se stanou řediteli. To je revoluce náměstku, jak píší některý historici. Reálně. V knize Architekti dlouhé změny Michala Kopečka a spol. Takže a zároveň tohle je popis toho, jak nám to vypadá s elitami. A do toho přijde ten pojem nivelizace, který už jsem použil u toho Waltra Scheidla, kdy vlastně 50. léta, mimo jiné udělám drobnou reklamu, od června by měla být Národní muzeum výstava na téma 50. let. 50. léta přijdou s tou jakoby revoluční ideou, myšlenkou i realizací nivelizace. Prostě postavit všechny na jednu úroveň. Dělník na tom bude stejně jako profesor. Protože všichni jsme na tom stejně, a teď to vláda dělníků, rolníků a pracující inteligence. To znamená to někdejší vnímání elit, jo, to je pan profesor, jo, to je pan řídící, jo, to je pan advokát, se má zrušit, má se to dostat na nějakou míru rovnostářství. Což zase už se můžeme bavit politicky, jestli je to správně, nesprávně, jestli potřebujeme vnímání, že někdo je výš, někdo je níž, nebo co je ta elita, ale v české společnosti se hodně výrazně udrží ten pojem elitářství dodnes. Ta míra rovnostářství, pardon. Ta míra jako potřeby, abychom na tom byli všichni stejně, je tady hrozně silná v rámci jako ty kontinuity těch let. To znamená, my ty elity jsme částečně postráceli, když budu mluvit o vzdělancích ve 20. století, a částečně jsme do sebe nasáli pocit, že je vlastně ani moc nechceme nebo nepotřebujeme, protože na to máme být všichni stejně. A teď v ten pojem my si myslíme, že máme být, my máme nějaký vztah, je samozřejmě hrozně generalizující, protože já si to třeba nemyslím, ale bavíme se o nějaké Gaussově křivce společnosti a o nějakém průměru ve smyslu nejvíce lidí, o nějakém mediánu, který to tak může vnímat. Takže je to složitá otázka vlastně o charakteru elit, o vývoji elit i o tom vztahu. Mm-hmm. A proč jsou ty elity vždycky takovým trnem v oku? Že si tolik režimů různě snaží jich zbavit. Jakýkoliv režim, který vlastně chce mít absolutní vládu, tak se musí zbavit svobodného myšlení. Mm-hmm. A nebo lidí, kteří jsou vzdělaní a ví, co znamená, když ten režim dělá ABC, kam to dospěje. To znamená, vy se jako diktátor jenom bráníte proti tomu, aby vám někdo nekomplikoval situaci. A nebo si je musíte buď koupit, nebo jim dát funkce, kdy jsou dostatečně oportunní, aby se staly vaší součástí. To je samozřejmě ještě jako druhá možnost. Ale jinak jako vzdělanci vadí. Já mám rád Alfreda Jarryho a krále Ubu. Tam je taková, i v té sfilmované verzi s Marianem Labudou, je taková hezká scéna, kdy on tam sedí. Král Ubu už když získá tu diktátorskou moc a říká, tak včera jsme se vyrovnali se šlechtou, pak přišli na řadu finančníci a zítra se vypořádáme s historiky. Což samozřejmě je o nějakým levelu nebezpečím pro ten režim. Takže, a zase na tom umění a na tomhle citátu se dá ukázat hodně, jak třeba ty diktatury vlastně fungují vůči vzdělání, vzdělancům, kteří mohou být tím lakmusovým papírkem těch problémů v té společnosti. Vy už jste tady zmínil tu vlastně emigraci kvůli normální kariéře. A teď navážu myšlenkou, která mě teda hodně dostala v Přepište dějiny, že rok 89 nebyl ani tak vítězstvím nějaké touhy po demokracii, jako touhy po, abych citoval, očekávaném západním blahobytu. Tak demokracie, svoboda a možnost se vyjádřit rozhodně patřily k etosu listopadu. Ono to není tak nebo tak, ale nemůžeme to jako vydestilovat, že celá společnost byla jenom na téhleté vlně. Samozřejmě očekávalo se, že ten blahobyt přijde. Že to je očekávání, že pokud demokracie zajistí blahobyt, tak je demokracie super. Trošku to přeženu. A to ještě neznamená, že tady nebyla výrazné procento lidí, kteří opravdu chtěli tu svobodu i za cenu třeba nějakých obětí, ale ty plné pulty v rakouských reklamách a v německých televizních seriálech, to prostě byl nějaký obraz, už ta retorika nebo teze do 5 let doženeme Rakousko, do 10 Německo nebo něco podobného, to vlastně ukazovalo, že lidé už nechtěli stát frontu na ty banány, trošku to přeháním, a chtěli, aby tenhle systém přinesl pro všechny tu míru blahobytu, která je na západě. A socialismus zklamal nejenom v tom, že byl nesvobodný, on zklamal, že jim nedal lidem to, co chtěli i z hlediska toho materiálního. Od jistých dob, a je to začátek už v 60. letech, kdy vám končí vlastně v konečném důsledku revoluční retorika budování lepšího světa,
To je těch prvních 10-12 let, do roku 60, 62, 64. Tohle končí a vlastně začínáme se i jako historicky bavit o konzumu. O tom, že ten cíl je konzum. Ten člověk chce auto, pračku, ledničku nejlépe plnou a pokud to zajistí socialismus a budeme na tom všichni stejně s tou ledničkou, je to úplně super. Takže vlastně konzum není konzumní společnost 90. let a dál. Konzum se stává tématem v 60. letech, kdy se musí reformovat hospodářství, aby to začalo fungovat. Velké téma normalizace je prostě jako přifouknout do systému sociální dávky a finance pro novomanželé a v podstatě zajistit to, což prvních 5, 6 let, 7 funguje, pak to začne padat z různých důvodů nefunkčnosti systému. Ale bavme se i o socialistickém konzumu, vlastně jako o něčem, co je tématem. To není svoboda versus nesvoboda. To je svoboda versus nesvoboda a v tom všední den člověka, který chce mít nějaký životní standard. A jakákoliv společenská změna bez vědomí vlastního společenského standardu mé rodiny, mě samotného, to by nám trošku vypadávalo z dějin. Je to součástí. Můžeme se bavit o tom, jakou to má sílu v té změně, ale je to součástí. A funguje to tak, jsem když si slyšel jeden názor, že když máte nějaký opresivní režim, takže většina lidí si v tom najde nějaké mantinely, že vědí, kde nemají moc vystrkovat hlavu, ale vlastně se jim tam žije docela dobře. Musí. To je jedna věc. Samozřejmě je otázka krvavosti těch režimů, protože jsou i režimy nedemokratického typu, kde nemáte životní jistotu vlastně neustále. To jsou prostě diktátoři, kteří se jako zblázní. Ostatně Stalin s paranoidními vlnami, kteří jako neměli vlastně jistotu nějakého života. Ale to je třeba příklad té naší normalizace. Prostě tady jsou mantinely a když se v nich budu pohybovat, tak to jakž takž půjde. Ale to je ta diskuze o násilí nebo nenásilí třeba v době normalizace. Já tyhle svoje životní strategie činím s vědomím těch mantinelů. Já vím, že kdybych je překročil, tak to násilí přijde. A nemusí být přímé, brachiální, ale může být sociální. Dítě na školu, vyhození z práce, sociální statut a tak dále. To znamená, zrovna náš režim komunistický žije první léta revolucí. Bez přehánění. Revoluce jako společenská změna. Krvavá. V konečném důsledku i krvavá. Ne jak v Sovětském svazu, ale pořád krvavá, s popravenými, s železnou oponou. A je to vlastně ta obrovská společenská změna, která se všechno vlastně jako předělává. Normalizace už je do značné míry stabilizovaná společnost, která si prožila krvavý 50. leta, otřepala se v 60. 68. zjistila, že bez těch komunistů to nepůjde, když jsou tady sovětské tanky. A vlastně vznikly ty mantinely. Ale už ustanovené, už se tady nedějí obrovské procesy ve veřejném prostoru, nic jako Horáková nenastane. Tresty undergroundu jsou samozřejmě jako kruté, ale jsou to měsíce nebo několik let vězení. Ještě umírají lidé ve vězení na špatné podmínky. Ale ten veřejný prostor se snaží být prost násilí, protože už to nepotřebuje. To násilí je v těch hlavách, v hledání strategie a autocenzuře, jak fungovat, abych to vlastně prožil aspoň nějak jako v pohodě. Takže ano, je to hledání životních strategií, ale ty životní strategie můžete začít uplatňovat ve chvíli, kdy odpadne to období teroru. Jo, protože v tom vůbec nevíte, na které straně skončíte. Jestli na popravišti, jestli ve funkci, kde. Zatímco jakoby v šedých, klidných a nudných a zároveň jasných 70. 80. letech, 80. jsou zase trošku něčem jiném, máte ten mantinel docela nastaven a víceméně trošku cítíte, kde můžete a kde už nemůžete. To neznamená, že je to dobře, jenom je to o životních strategiích. A to mě přivádí k otázce, já už se pouštím trošičku na tenký led, ale jestli, když máme nějaký autoritativní režim, tak jestli pro jeho konec musí, tak říkajíc, nazrát doba, anebo jestli se to může stát kdykoliv. Jestli třeba, nevím, jestli v roce 71 se mohlo něco stát, že by se tady všechno změnilo. Nemohlo. To nazrání doby, zase když si popíšeme, co se tím myslí, musí tady být faktory, které umožní tu změnu. A v našem případě, když si popíšeme ty faktory změny konce 80. let, tak primární faktor je vlastně oslabení Sovětského svazu a rozpad jejich síly a moci mít dosah na ostatní satelity. Jo? To, když Gorbačov rozjede perestrojku a glasnost a všechny tyhle teze, tak zároveň vnímá vnitřní slabost Sovětského svazu velmi striktně řídit ostatní země.
je to víc na nich. To je jako jeden předpoklad, který tady vlastně je. Je oslabení v rámci toho velmocenského paktu, který tady je. Druhý předpoklad je, jak jste schopni tu zemi řídit a jak jste schopni vládnout a jestli toho jste ještě schopni. A tady československé komunisty, konkrétně, když budu brát příklad, dožene 68. Protože oni se posadí jako vítězové, ti konzervativci a pragmatici, do těch křesel a jsou tam 20 let. Ale i v době, kdy se tam posadili, jim bylo 50, 55, 45 nejméně. A najednou je jim 65, 70, 75. Říkáme tomu gerontokracie. A oni ty funkce nepustili. A oni mentálně jsou opravdu někde v 50. 40. letech, ale jsou 80. A ten režim z hlediska neschopnosti měnit generace svých elit se dostává do obrovského problému, že vlastně neumí reagovat na jakoukoliv změnu, která se odehrává. To je druhý faktor. Třetí faktor je ekonomická situace, to je míra spokojenosti nebo nespokojenosti obyvatel. Řekl bych ekonomicko-společenská, protože obrovským tématem konce 80. let je ekologie. Nemůžete dýchat, máte všude chemii, nejste schopni prostě mít čistou vodu. No tak vás to naštve, jdete demonstrovat třeba v Teplicích. A nepotřebujete k tomu jenom politické důvody. To je třetí věc, je v podstatě stav té společnosti z hlediska hospodářské, sociální a třeba ekologické. A vy už nejste schopni saturovat ty lidi právě nějakým blahobytem. Když tyhle tři věci dáte dohromady a navíc máte čtvrtou věc, analogií, zrovna východního bloku se to týká, a začnou padat ty režimy okolo, no tak je v něčem otázkou času, kdy to spadne. Ale musí ta doba takzvaně nazrát, jak se říkal, jako jednu z těch variant. Ale to nazrání má různé podoby vlastně v tomhle případě. Jsem se snažil popsat to konkrétní nazrání v našem případě. A v 71. lidé ještě nejsou sociálně ekonomicky nespokojeni, ekologie není tak obrovské téma, elity nejsou tak vyprázdněné a zdají se, že jsou jako středně věcí, ještě rozumí světu a Sovětský svaz je silný. Nemáte tam předpoklad, že by teď něco spadlo. Nehledě na to, že tady máte 3 roky vojáky a nechce je pustit. Takže to je jasné, jestli se nic nestane. To je ale docela rána mezi oči, bych to řekl. Nebo když vezmu, že třeba spousta lidí kouká na Čínu a říká si, to je hrozný, to přece musíme udělat něco pro to, aby se to změnilo. Ale jestli ta doba musí nazrát. No to jsou právě ty dvě věci v dějinách. Objektivně jako historik můžu popsat, že ta doba musí nazrát. To se nestane jako jinak. Ale to přece neznamená, že vaše vlastní svědomí, ne toho svědomí, není o tom jako snažit se, abyste byl součástí 1% z procenta, 1 promile nějakých aktivit, které budou součástí nazrání třeba za 50 let. Prostě vědomí toho, že to musí nazrát, ještě neznamená, že na ty věci máme rezignovat. Mm-hmm. A jaká je potom ta hodnota nebo smysl, když jsem uvnitř režimu, ta doba ještě nenazrála, nějakého osobního hrdinství, které třeba mě bude stát život? Jste zase u svého vlastního svědomí a jste u toho, že buď je to jenom o vás, anebo je to dokonce při vědomí některých, kteří mají tenhle ten přesah, který nemusí být jenom pozitivní, je to o nějakém příkladu pro ostatní. To vlastně je, příklad je vždycky hodnota, pokud je to příklad tohoto typu a způsobuje mnohé. Jako příklad a zároveň už mýtus použiju zase jako jednu věc. Palachův čin z ledna 1969 má mnohem zásadnější roli v lednu 89 než v tom 69. Protože tam už to bylo tuhé, sice obrovská tragédie, smutek, pohřeb, poslední jakési vzedmutí a nic. Režim je utemován a už to bude jenom horší. A zdálo by se, že je to zbytečný krok. Zbytečné sebeobětování se. Já, Jan Palach, jsem chtěl vybudit lidi, aby nebyli letargičtí a je tady 20 let letargie. To je strašně dlouhá doba. Palach je ročník mého otce, mimo jiné. Tady mu bylo úplně stejně, byl na vojně. Ale v lednu 69 je jedna situace. A v lednu 89 se rozběhne Palachův týden, kdy kombinace disidentů a mnohem širší vrstev společnosti než několika málo chartistů si týden připomíná Jana Palacha a jeho oběť. Ale skrze něj kritizují ten režim. A má to ohromnou sílu i do toho veřejného prostoru, mnohem jinou. A zase, ono to dozrálo, že to má tuhle roli, ale bez toho konkrétního činu by to nebylo možné. To, co děláte z hlediska pohledu dějin nebo historika v daný okamžik, konkrétní
časové teď a tady prohry se mohou stát historickými výhrami v úplně jiném kontextu. Ale rozhodně ne v tom, co ten člověk třeba sám chtěl. Jenom je použít nebo je využít jako příklad. Mě napadla myšlenka Marka Orkováky, který říká, že není malých rolí. A hlavně nevíte, jak se promění jeviště a jestli z toho třetího sluhy vpravo najednou nebude hlavní učedník příští divadelní hry, když se otočí hlediště jeviště. Nevíte. Co vás na vaší práci nejvíc fascinuje nebo baví? Já mám strašné štěstí, že dělám něco, co mě baví, aniž bych si to popsal, proč mě to baví vlastně v konečném důsledku. Takovou sebeanalýzu jsem si ještě neudělal, ale asi je v tom nesmírná fascinace jako lidskými osudy. Jako ty příběhy, já to vždycky říkám kolegům přírodovědcům, že jako já mám přírodu rád a jdu si, někdy občas jako vyjdu do toho lesa, nebo když jsem ve světě, tak já jsem od Tichomořských ostrovů po Spojené státy až po Tajvan viděl lecos. Jsou to krásné jako místa, věci a člověk tam může přemýšlet, ale neříkám, že mě to nudilo, ale já tam potřebuju doklad toho člověka. Já tam potřebuju nějaký příběh, něco, co se tam stalo, něco, na co ostatní reagovali. Prostě mě fascinují vlastně jako lidské osudy, reakce lidí na události. A vzhledem k tomu, že to mám snad někdy od prvního stupně základní školy, kdy jsem začal vůbec číst, a nepamatuju si, kdyby mě to nebavilo, je to prostě někde geneticky to sedí, nebo nevím, jestli geneticky. Tak asi je to tahle fascinace prostě jako člověkem v dějinách a jeho rolemi, jeho chováním, jeho strategiemi. Tak teď mě k tomu napadly dvě otázky. Zaprvé, jaký je vztah historie a dějin a příběhů? No, zase zjednodušeně řečeno, lidé nepotřebují dějiny, ale příběhy. Mm-hmm. Proto jsou ti literáti úspěšnější. Proto dobře napsaná historická knížka je jenom lepší pohádka pro dospělé. Protože potřebujete ty draky, krále, aby někdo vyhrál, někdo prohrál a máte tam jako, uklidníte se, a nebo je to zajímavé, a nebo je to detektivka. Prostě příběh je samozřejmě jako lákavější než dějiny, nehledě na to, že nějaké rozporuplné, aby vás to trápilo, zatímco vy si to jako radši poslechnete, nebo podíváte si, nebo přečtete ten příběh. Ale je to cesta pro historiky při vědomí třeba těch příběhů a síly příběhů, ty svoje práce, které čteme my mezi sebou, jako historici, nerezignovat na to, že se mohou dostat i do jiných formátů, takzvaně, že mohou působit v tom veřejném prostoru. Proto děláme podcast, vlastně, který je jinou formou samozřejmě odlehčenější, proto ty naše knížky jsou populárnější, ale samozřejmě vedle toho bádáme v archivu a snažíme se psát jako těžkotonážní závažné práce, ocitované, ale to zase, ta otázka mě navedla k tomu, že to, co mě na tom baví též, je vlastně ty dějiny předávat dál, aby nebyly nudné, aby třeba zaujali další. Aby v podstatě ovlivnili ty lidi, aby si jako položili ty otázky nebo udělali si takový ten aha efekt, jakože takhle to fakt bylo a co to znamená. Tak to je vlastně už spíše ta hra těch příběhů, než těch samotných dějin nebo historie, ale když se dějiny dobře pojmou, tak jsou to ty příběhy. A nemusíte si vymýšlet, můžete si prostě najít ten silný příběh jako v konkrétních dějinách. A nějaká vaše srdcovka, nějaký příběh? Srdcovka? No teď nechci prozrazovat, co ještě není úplně... My teď pracujeme s kolegou Martinem Gromanem, teď to bude znít jako honosně, ale zatím je to v nulté fázi, vlastně na nějaké synopsi a už jsme v nějaké spolupráci jako televizního seriálu. Mm-hmm. A v centru naší pozornosti stojí právě ti herci vedlejších rolí. A můj srdcový příběh třeba je osud žen v tom babickém případu, kdy jsou popravováni jejich manželé a faráři, za kterými chodili. A my ty ženy vůbec neznáme, vypadly nám z dějin. A zároveň jsou to velmi silné osudy postarat se o celou rodinu, včetně těch velmi tragických osudů. Takže neřekl bych, že je to oblíbený příběh, ale je tak silný, že bych ho třeba chtěl jako předat třeba i tou jako obrazovou televizní příběhovou formou dál. Protože v tom bude jak emoce, tak ta historická informace. Mm-hmm. Jakou inspiraci nejčastěji nacházíte v dějinách? Inspiraci? No já se zase budu vracet vlastně k těm divným pojmům, jakoby je svědomí nebo příklad. Protože pokud to člověk vztahuje sám na sebe, tak jako občas se zeptá, jak bych se zachoval.
v dané situaci. To jsou v podstatě takové okamžiky, jako, a my nevíme, jak bychom se zachovali, dokud v té situaci nejsme, a můžeme to moudře popisovat 70 let zpátky. A ten se teda zachoval. Ale my vůbec nevíme, třeba použiju zase normalizaci, stejně jako 50. leta, stejně jako protektora. Ve chvíli, kdy ten režim nesahá jen na vás, ale sahá na vaši rodinu, a vy už máte nějaké vědomí, máte těch spoustu dětí, jako já, jako my, tak začnete přemýšlet jinak o tom, jako jaké by byly vaše životní strategie. Takže to jsou inspirace spíše v kladení otázek. Jako, když přijde historická událost. A u mě to třeba bylo i to, že v těch 50. letech, pokud ta rodina je konfrontována s tím třetím odbojem a s perzekucí, a tak je to otázka, jak bych se choval. Choval bych se jako můj prastříc tak a tak? Šel bych do něčeho podobného? Nebo když se vrátí z toho vězení a po 90. roce se pustí jako do aktivit v Konfederaci politických vězňů, mluvil bych stejně ve smyslu, že říkal, já jsem všem odpustil, ale nezapomněl. Ale odpustil jsem těch 10 let Jáchymova, který byl jako strašný a tak dál. Nevím, jestli bych se choval stejně. To jsou inspirace a nemusí to být inspirace Václavem Havlem a já nemám sem Komenským. No já musím říct, že ta otázka, jak bych se zachoval já, to jako mě občas straší vlastně. A je to přesně to, že nikdo nám na ní odpoví, dokud ta situace nepřijde. A pak, když přijde, tak se budeme ohlížet sami za sebou a říkat si, jako, tak zvládl jsem to sám před sebou. No, někteří lidé říkají, mě budou hodnotit dějiny, ale říkám si, že spíš bychom to před sebou sám. To zbyde jedině takhle. To je... A teď zkusím zase trošku jinou otázku, jestli máte nějakou srdcovku, ale v tom významu, jestli máte nějaké oblíbené historické období, téma, nějakou osobnost, na jejíž přepisování jste zvlášť citlivý. Citlivý? No já použiju možná, já vystoupím zase z logiky toho, že jsme ve 20. století a teď se to... Mě strašně mrzí, že v tom veřejném prostoru prostě vedle Karla IV. Není další super king Zikmund Lucemburský. Ale jako fakt tohle mě jako mrzí. Protože to je za mě jediný syn svého otce ve smyslu politického talentu. Je to syn, který žije v horší době než Karel IV. V době celoevropské krize, náboženství, víry, ekonomiky, chorob, který zvládal. On dokázal prostě, to byl jako krizový manažer své doby na nejvyšší úrovni. Samozřejmě všechna negativa, všechny věci, které my máme od Husova k Lejtu po další. Ale a mrzí mě to, jsem na to citlivý, mám to přesně v hlavě, protože nedávno jsem šel s dětmi do muzea, kam jinam taky. A teď jsme byli u nějakého portrétu a moje 12-letá dcera říkala, ha, Zikmund, Liška Ryšavá. Jako i v roce 2022 to byla Liška Ryšavá a zradil Husa v Kostnici, jako v rámci té školní výuky. Říkám, ne, to je skoro tak dobrý král jako Karel IV. Jako to mě drásá. Jakoby tenhle schéma, které zůstalo v těch hlavách a toho se prostě nezbavíme. Proto mám rád oprázky z českých dějin, kdy ten Zmikund je tam prostě rehabilitován průběžně, byť tímhle vtipným způsobem. Tak to je takový jako vošklivý přepisování někoho, kdo bez koho by vlastně se církev jako taková na počátku 15. století v podstatě rozpadla. To jsem se chtěl zeptat v bonusové části, co říkáte na oprázky z české historie. Tak mám je rád, aby jsme si je dokonce na fakultě jako v rámci jednoho semináře dějiny veřejného prostoru analyzovali. Taky jsme tam docela ukazovali, že i ty oprázky samozřejmě musí využívat i stavební kameny v té řece. A vlastně je tam relativně málo příkladů nebo vtipů na období baroka. Mm-hmm. Takže těch 300 let občas, jako ta Marie Terezie se možná objevila jednou, dvakrát, jestli Jan Nepomucký skákal do řeky, nevím. Ale je, protože to je barokní světec, byť středověkého příběhu, ale vlastně taky to jde po něčem, co ti lidé aspoň trochu musí znát, když už si toho děláte legraci, tak to musíte znát. Mm-hmm. Je pravda, že naše schopnost odhadovat závažnost nějakého dění v tom okamžiku, kdy se děje, je dost mizivá? Je, objektivně. Jednak my většinou jsou to věci, které mají podobu, kterou neznáme. Klausewitz tomu snad říkal, jako, že my generální štáby bojují pravidelně minulé války. Ale minulou válku bojovali i ministři v roce 1948 v rámci demise, když žili v prorepublikovém systému ve svých hlavách a komunisté už jednali jinak. Takže velmi často vlastně neodhadneme, že teď se dějí teda ty dějiny a teď ta křižovatka. Ale to neznamená, že nejsou lidé, kteří by to neviděli, kteří na to nejsou citliví, ale většinově se to jako ta společnost není schopná možná identifikovat. Teď nedávno
vyšly fascinující deníky tehdy 20letého violončelisty a později lékaře Polívky, který ve svých 20 letech má deníky z války a 45. rok a 48. rok a to je 18-20. A ten 20letý kluk tam přesně popisuje, že komunisté přebírají moc. Úplně přesně definuje ty věci, co se dějí, jak se dějí, proč se dějí, co je na tom špatně. Je to jako opravdu fascinující, jak byl ten průhled po 48. emigruje. Mm-hmm. Ale takže jsou lidé, kteří to jsou schopni nahlédnout v ten okamžik, ať už prostě pro nějakou citlivost nebo znalost, ale většinově se to jako nedaří. Mm-hmm. Právě jsem viděl nějakou studii, kdy analyzovali taký vývoj na akciových trzích a tak dále, co by mělo reagovat na nějaké velké společenské změny právě třeba před druhou světovou válkou. Ale jako prd. No protože je to v něčem nepředstavitelné. Mm-hmm. To je ta, nikdo si nepředstavil v Sarajevu před létem 1914, jako co nastane za dva roky, za rok na Marně u Verdenu. Vlastně nepředstavitelné. Hmm. Jako to, že znova do toho vletíme po 20 letech a ocitneme se u Stalingradu, stejně jako v Osvětimi, to je úplně nepředstavitelné. Takže to je strach z toho, co už jsme zažili, ale neschopnost pojmenovat to, že by to mohlo mít jako jinou podobu a že se toho máme bát, protože to ještě nepřišlo. Máte opravdu lidi ve stylu proroků téměř, ale ty budou vždycky volající na poušti. Hmm. To nebude většinou fungovat. Prorok je vždycky magor a zjistíte to až potom, že měl pravdu. Je to tak, bohužel. A proč je tak těžké se z historie poučit? Protože myšlení bolí. Dobře. Je to jenom tenhle důvod, nebo ještě nějaký? No, je to samozřejmě jako primárně tenhle důvod a on souvisí, to by se dalo rozvádět dál. Přesně, jak se bavili o tom vyrovnání se s minulostí, prostě udělat spoustu práce na tom, aby se ty věci popsaly tak, jak byly, aby se dostaly do širokého povědomí, abychom se s nimi vyrovnali a abychom se s nimi tím pádem poučili. To je moc práce a nemusí to být jenom zrychlený 20. věk, ale historie jako učitelka života prostě nefunguje. Magistra víte, je to maximálně v tom, že vždycky dokážem popsat, jako co jsme pokaňhali, ale není to poučení jako pro budoucnost. Prostě nejsme na tohle nastavení, jako společensky v té většině. Je to věc jednotlivců. Čím si vysvětlujete, že se v mnoha evropských zemích opět u moci objevují lidé, kteří jsou při nejlepším autoritářství? No, protože dochází k nějakým způsobem ke korozi toho systému, ke korozi důvěry v ten systém. Prostě pokud jsme začali žít liberální demokracii, a ten pojem liberální by taky zasluhoval vysvětlit, tak teď žijeme možná víc populistickou demokracii, kdy vlastně krátkodechá řešení mají nějaký ozvuk, protože my jsme nezískali celoevropský důvěru v politiky, který vidí 20 let dopředu. Všechno se řeší teď a tady a rychle, jinak nemáte úspěch. My jsme obětí jako rychlého úspěchu a rychlých řešení. No a autoritář bude vždycky rychlejší v tom, co slíbí a co by chtěl prosadit, když mu do toho nebude nikdo kecat, než někdo, kdo to musí vyjednat kompromisně s ostatními. A těch frustrací může být víc. Může to být frustrace z nejistoty globalizovaného světa a hledání opět té národní identity. Spousta těch autoritářů hraje na ten národ, na tu čistotu národa. A to jste v klasice my a oni. Nemusí to být my a Němci v 19. století a může to být my a migranti před 10 lety. Prostě to jsou věci, které jsou, to je ta rýmovačka. Nejsou to stejné parametry, ale rýmují se některá schémata, která v tom jsou. A mnohdy se v tom samozřejmě logicky využívají i historické příklady a traumata, pokud jsou dostatečně živá. Mm-hmm. Viktor Orbán si střihne v roce 2020 neuvěřitelný projev na téma Trianonské smlouvy 1920, jak po první válce velmoci škaredě zatočili s Velkým Uherskem, odloupli Feldvidek jako Horní Uhly, odloupli Sedmihradsko, Rumunsko, část vlastně v rámci Srbska, Chorvatska a tak dál. A vlastně v konečném důsledku miliony Maďarů zůstaly za hranicemi Maďarska. To je obrovské trauma 20. let, které se dodnes nenapravilo, že žijí 100 000 a miliony Maďarů mimo Maďarsko. A on to použije jako historický příklad. Ostatně před mnoha lety v rámci zákona začal vydávat občanství těmto Maďarům, aby mohli volit. Koho asi, když používá tuto retoriku.
A je to nacionalistické, autoritářské, ale zároveň to pracuje s tou historií a s tím historickým traumatem. A to musí být živé. Historické trauma, které nikdo nebere v potaz. Dneska vám nikdo moc nezafunguje, když bude tlouct v rámci Mnichova, protože Mnichov nepotřebujeme, neb jsme Němce vysídlili. Pokud bychom je nevysídlili a byla tady třeba milion Němců ještě dneska, nedej bože, pro některé, nedej bože, tak by ta retorika se mohla klidně vyostřit. To by mohlo být vlastně úplně podobné, protože menšinová politika je v tomhle tom jako důležitá. A přesně ti autoritáři fungují na tom i a oni. Jo? Ale může to být autoritářsky podobné jako v Polsku, že my a oni nemusí být národní, ale názorové. My konzervativní a tam ti hnusní jako liberálové, socialisté, komunisté, menšiny, všechno špatně. Takže v tom se rýmujeme, ale předpokladem musí být nějaká frustrace ze stávajícího systému a nějaká nejistota do budoucna. Mimo jiné, to je samostatné téma. Já jsem teď dokončil menší knižní rozhovor s historičkou a vydavatelkou Monikou Rybovou. Jsme se bavili o pojmech, jako je parlamentní demokracie, totalita, jistota. A celá kapitola je věnovaná pojmu jistota v dějinách. Jak lidé chtějí jistotu, jak jim musíte slíbit tu jistotu. Na co jiného jede Andrej Babiš a další. Já se o vás postarám. To je Husák 70. let. Jistota. Tohle nemusí být všechno ideální, ale je to jistota. A když jste v nejistotě, tak hledáte někoho, kdo vám to slíbí. Takže zase tady hraje několik jako aspektů roli nedůvěra v systém, míra nejistoty z budoucnosti, otázka nějakých aktuálních komplikací, problémů, krizí, sociální, hospodářská, migrační. Teď to jde dohromady a počkejte se, až to bouchne. Mně v tomhle přišla úžasná myšlenka srovnání toho, protože natáčíme rozhovor krátce po prezidentských volbách docela, tak jak se volí prezidenti nebo prezidentky v Čechách a na Slovensku, že v Čechách tak nějak čekáme, že se o nás ten člověk postará. No u nás jsme si udělali takovou mentální fúzi mezi Francem Josefem a Masarykem. Zůstal nám z toho Masaryk a od té doby hledáme Masaryka. A zase to říkám příkladem, který je opakovaný už třeba v rámci našeho podcastu. Něčím je to nesrovnatelné tím, jak jsme tady měli komunismus, tak je to trošku pochroumané ten systém tou partají. Ale vnímání našich dějin je přes ty prezidenty na hradě. Husákova éra, Zápotockého éra, Havlova éra. A když se podíváte do Německa nebo do Rakouska, víte, podle čeho oni mají jako éru? Podle kancléřů, podle předsedů vlád, podle toho, kdo má skutečnou moc. Jo, to je prostě Adenauer, Brandt, Schmidt, Schröder, Merklova, to jsou éry premiérů. My máme éry prezidentů, kteří přitom nemají tu pravomoc. Jo, ta fixace na ten hrad je jako naprosto mimořádná, včetně té emoce těch voleb, která je s tím samozřejmě spojená, ale to je na Češích taky docela jako zábavné a zajímavé, že máme sice demokratickou republiku, ale prezident nám sedí na hradě, který je jedním z největších komplexů Evropy. To znamená, je to monarchistické svým způsobem, ale je to ten odkaz českých králů, to jsme my. A druhá věc je, jak se fixujeme na člověka, který má relativně málo pravomocí, byť některý prezident jako ten končící je dokázal zneužívat i za hranici možného, ale vlastně vládne vláda, vládne premiér. Ta éra je podle toho, co dělá vláda v parlamentě, jak je prosazuje zákony, jak to funguje. Ale my nemáme Grossovou, Paroubkovou, Topolánkovou, Nečasovou éru, my máme éru Václava Havla, Václava Klause. Možná Klaus jako premiér měl tu svoji éru po revoluční, ale my jsme fixováni na hrad prostě. No a teď mě hrozně zajímá, jak jako historik sledujete, nebo co to s vámi dělá, když vidíte nějaký takový, dám příklad, třeba loňská demonstrace, a teď nevím, jestli to byl Václavák, Staromák, a ta paní, která tam říkala, jaký Hitler a Stalin byli borci, jo, že to drželi v té pevné ruce. Tak je to kombinace povzdechu a trošku smutku, že tak zjevné věci jsou svým způsobem jako otáčeny. Ale zase tahle část společnosti, nebudu na ní zahlížet, proč to říká? Protože nevěří tomu systému, v kterém žije. A protože, co znamená, že to zvládli a měli v ruce, tak potřebujeme vládu silné ruky, která to bude dělat za nás. Protože to je vlastně jenom jako vyhřeznutí, jako nedůvěry v ten stávající systém. Konfrontovat tu ženu s mrtvolami v Osvětimi, asi by vlastně o tom nechtěla ani vědět. Ale ona se vyjadřuje tímhle způsobem, má interpretace, spíše vůči současné situaci. Ona nehodnotí Stalina s Hitlerem a jejich podstatu. Ona se vyjadřuje k dnešku a k tomu, že potřebujeme někoho s tvrdou rukou. Takže to je taky součást jako dějin identifikovat se tam tu aktuálnost.
Jo, že jsou to vlastně mnohdy právě ty pojmy nebo panáčici, co lítají tím veřejným prostorem, ale ta podstata je vždycky aktuální. Když sundávají sochu Koněva, tak to nedělají vůči Koněvovi v 45. roce. Hmm. Dělají to vůči sobě dnes a vztahu k Rusku a vyčlenění se proti tomu. My nemáme rádi putinovské Rusko, protože navazuje na imperiální charakter Sovětského svazu. Když Britové kreslí nápisy rasista na Winstona Churchilla, tak nehodnotí to, jak mluvil o Indech a neanalyzují. Samozřejmě předtím je tam ta analýza a texty. Ale baví se o tom, jak oni dnes nahlížejí vnímání ras. A mají tam někoho, kdo je zachránil za války, ale stejně jistá část společnosti ho bere, že to primární je neoslavovat, ale říct, že to byl rasista. Hmm. Že my dnes řešíme problém s multikulturní Británií, s rasismem a vyjadřujeme se k dnešku přes ty historické postavy. Oni žili ve své době úplně v jiném kontextu. Zase je to aktuální. Hitler a Stalinem žili v jiném kontextu a byli to teda ty borci podle té paní jako v úplně jiných letech z jiných důvodů a fakt si nemyslíme, že byli borci, ale ona mluví vlastně o dnešku. Jste mi nahrál na otázku, jak se díváte na to, když se takhle házejí sochy do řeky a píše se po nich. Mně jenom přijde, že nám z těch historických osobností toho moc nezbyde, když se budeme takhle na ně dívat, tak tím, že žili v jiné době, tak je strašně snadný z dnešního pohledu na něco najít. No ale vlastně my se s tím jako moc s tím neuděláme, protože vždycky je to vlastně o politickém rozhodnutí. Je to veřejný prostor a ta politika si říká, co chce nebo nechce, jak to přemaluje. Já jsem v tomhle samozřejmě jako konzervativnější, že já jsem zastánce toho, když už ta socha tam je, tak přinejmenším k ní dát nějaké vysvětlení. Jako v Litomyšli udělali se Zdeňkem Nejedlým, který má jako nápis něco ve stylu, že mnohé Litomyšli dal, ale mnohé také pokaňhal. A vlastně je to tam jako v té rozporuplnosti a je to ten Zdeněk Nejedlý, než bych ho házel do jaké blízké říčky. Jo. Takže vlastně v tomhle jsem asi konzervativnější, ale pořád je to o tom, co si myslí v daný moment ti lidé, ať už politická reprezentace nebo nějaký jako širší veřejný prostor. Proč myslíte, že je tolik lidí přesvědčeno, že historie se nemůže opakovat? Se nemůže ani opakovat, ani rýmovat? No protože je tady asi pocit, že žijeme vždycky něco nového, jiného, originálního. A není to vnímání třeba těch kontinuit a těch souvislostí. Jako kdyby naše dnešní události spadly z nebe a odehrávaly se teď a tady. Ale spoustu z toho, co si neseme opravdu zpátky v té síti přítomného času, je z té minulosti. Takže je to jako vědomí nepředstavitelného. Žijeme originální dobu, ne, žijeme mnohé z toho, co tím jsme určováni předtím a jenom se to modifikuje a ta míra opakování dějí bude vždycky jiná, to nebude to též. Ale to neznamená, že třeba ten systém se nemůže začít hroutit. Ten, v kterém žijeme. Teď mi vytanula v mysli věta s Osvětimi, kdo nezná historii, bude nucený opakovat. Jsme nucení průběžně opakovat. Ano. Na přepalu knížky Přepište dějiny byla krásná věta, že svět s údivem objevujete mimo jiné i očima osmi potomků. Tak co objevujete, co byste třeba svýma očima nezvládl? No, vidí věci úplně jinak od těch nejmenších, kde člověk vůbec nebere v potaz, jako čím jsou nadšení, co je pro ně třeba důležité. No až po tu teď už jako mladší, starší generaci mezi 15. a 17. rokem, kdy samozřejmě já už jsem prostě v rámci nových médií a dalších sofistikovaných nástrojů vlastně konzervativní stařec z 80. let. Takže jsou to vlastně jako různé pohledy. Nejmladšímu jsou 4, nejstarší bude 17, to je opravdu jako velký rozptyl těch 8. Takže každý má trošku něco jiného. Ale třeba mě v té inspiraci mě nejvíc vlastně baví, nebo co si nejvíc odnáším, je jejich nadšení pro některé věci, které já už beru jako třeba obyčejné, nebo normálně, nebo jsem skeptik a zkušený, ale jsou prostě do něčeho nadšení a je to pro ně důležité a to samozřejmě už člověku jako v nějakém věku chybí. Protože třeba skeptika, oni jsou nadšení. Ještě jim podaří od sportovních úspěchů přes hudební, nebo je něco důležitého, tak já říkám, no tohle dopadne takhle. Člověk už vidí dál, jako co je skutečný realistický důsledek, ale oni jako musí ten referát na ten dějepis rovna udělat tak vyňuňaně. Já vím, že vlastně už je to jedno, protože dcera má samý jedničky a už dělá na ten Gimple přijímačky a nemusela by se tomu tak věnovat, ale ona musí, aby měla ten jako dobrý pocit. Tak jsou to prostě různé přístupy v různém věku.
takové to napravování těch historických, no, nechci říct omylů, ale nějakých neúplně dokazatelných představ, tak už jsme se tady bavili o tom, že myšlení bolí. Myslím, že i v tom podcastu s Martinem občas tematicky trošku nutíte lidi k tomu, aby se chytli za nos, mi přijde. Tak čím si vlastně vysvětlujete tu popularitu, že lidi na jednu stranu tlačíte do něčeho, co bolí a je to nepříjemný a mají vás rádi? Je to asi kombinace, možná se ten podcast a ta je časová věc, která zmizí, říkáme tomu obsahová díra na trhu. Mm-hmm. Že poslední léta je tady prostě boom podcastů na 100 způsobů a zároveň tahle společnost má ráda dějiny, už jenom kolik toho vychází z dějin, jaké se dělají dokumenty. Vlastně dějiny jsou docela jakoby, byť populární, nebo prostě dějiny jsou pořád tématem, nebo se vracejí. No a najít kombinaci jakoby nové populární formy, dostatečně jako vstřícné, a možná, ale to by musel zhodnotit někdo jiný vůči nám, jak použiju slovo, jako důvěryhodné a uvěřitelné. Jo, že si nepřečteme Wikipedii a neuděláme vám díl o Gottwaldovi, ale je tam nějaký jako základ toho, že já vždycky rád říkám na dotaz, který padal zejména v prvním roce, no ty díly, teď to bylo dobrý, teď to bylo jako průměrný, teď to bylo úžasný. Jak dlouho jste se na to připravovali? Dnesky tak se na podíváme s Martinem, říkám, no přibližně 45 let. Protože ta podstata je samozřejmě nějaká míra jako znalosti toho materiálu, témat, diskuze, pak se dostat do půlhodinové diskuze v rámci podcastu nemusí být tak složité. Ještě člověk tohle všechno má za sebou, takže díra na trhu, nové médium v rámci podcastu, snad jistá míra důvěryhodnosti a pořád docela úžasný zájem o dějiny. Myslím, že je kombinace všech faktorů. My jsme se tady bavili o opakování, rýmování dějin, nepoučitelnosti z historie. V čem vy jako historik spatřujete naději? No, no a v každé nové generaci, to není úplně jako floskule, asi myslím, že stejně budou nepoučitelní jako my a jako moji rodiče a tak dál, ale vidí svět jinak. Třeba v té nové generaci učitelů, to může být docela pozitivní, se vrátím zpátky k tomu, jako v té výuce dějepisu, to vlastně může být naděje. Vždycky říkám taky v takovým jako bonmotem, při vší skepsi z dějin a při vší skepsi schování lidské společnosti a člověka, asi bych byl přílišný skeptik, to bych asi neměl 8 dětí při vědomí toho, co je čeká v rámci budoucnosti. To je taky pravda. Tak jo, čeká nás poslední otázka té oficiální části, to je pro všechny stejná, nikdo jí neunikne. Kdybyste měl možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohl napsat jenom jednu jedinou větu. Jaká věta by to byla? Je to na tobě. to je krásný shrnutí toho, o čem jsme se tady bavili. Tak jo, Michale, já moc děkuju za tu oficiální část. Přesuneme se do té bonusové. Vám, milí neurazitelní, ohromně moc děkuju za vaši touhu objevovat nové horizonty, dozvídat se nové věci, třeba i nenechávat to na druhých po tom, co jsme se tady dneska bavili. Děkuju, že jste poslouchali až sem. Pokud budete chtít vidět bonusovou část, zaměřte na neurazitelný.cz/podpora. Děkuju vám moc, mějte se nádherně a pojďme na tu bonusovou část. Jak se díváte na Cimrmanovskou teorii důležitých událostí v zapamatovatelných časech a datech? Tam je těch 650 prostě bronzových jako fousatých dětků. Křížík padá z lampy, Dvořákovi rozsypete noty, Karolina Světlá byla v kříži u potoka. V době, kdy to vznikalo, on to mohl být únik. Sledoval jste tu debatu, když umřel Karel Gott, jak se společnost hádala o tom, jestli teda na lafetě. Co jste na to říkal? S čím se ti lidé dokázali stotožnit v tom marazmu normalizace, kterým se prospíval Karel Gott. Co nastalo v té debatě ještě jako velmi jako u historika potvrzuje docela silně jednu věc. To není o tom, že by Gott jako zpíval v 90. nějak úžasně. Většina prezidentů odešla z hradu v takovém stavu, že zbýval pár týdnů. Martin Groman tomu říká zjednodušeně, na hradě se blbne. Je to jako psychicky nebezpečný. Vlastně bych nechtěl pracovat na Pražském hradě, nehledě na typy lidí Jiřího Ovčáčka a další, které to musí úplně jako ohnout tam a zpátky a vyvrhnout. Jak ta role dějin ve veřejném prostoru, jak se s nimi pracuje, anebo vůbec jak na ně nahlížet. A svým způsobem se ocitáme v době, kdy končí písmokracie nebo písmo koncentrace, že vlastně písmo
končí? Kde bude začátek člověka a konec algoritmu? A naopak. Občas se nebudete stačit divit, co si ti lidé dali na náhrobek. To je tím, jak ten život měl příliš dlouhý. A pak jdete přes ten celý život a skončíte u toho prezidenta, který podepisuje testy smrti. Historici by byli rádi, kdyby se lidi nedožívali moc vysokého věku. No je to strašné, jako to je...